Parta. Přivítej se. Tak jo, dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu podcastu V plus V. Dámy a pánové, to už se neříká. Dobře, i vy nebinární a všichni ostatní, všichni vás milujeme. Vážení, sledující a poslouchající. Jo, ne, posluchači, ne? Posluchači. Tak diváci a posluchači, ne? Je to lepší. Sledující je hodně debilní. Sledující se, ale sledující máš, nás sledujou, že? Sledující máš na Instagramu. Followeři. A to nemá, my nemáme Instagram. Napište nám do komentářů. Na Instagram. Mm-hmm. Ale co máme, tak jsou fanoušci. Už teda jedem takhle v začátku. Ne, dostali jsme dárek, já to jenom zmiňuji, to otočím to za chvilku. Dobře. Vladu, jak jsi měl? Nic moc. Jak to? Nevím, počasí zkrásný, to je jako v tom se, neodporný. Tomu se nedá upřít vůbec nic, ale práce. Práce šlechtí. Práce, žádná zábava. Práce šlechtí a vynáší peníze, tak budeš bohatý. Nedopadnu spíš jak Jack Nicholson ve filmu, vole, Shining. Budeš sám ve velkém hotelu? tam to píše, vole, že jak jebne, vole. All day work and no fun, make Jack a dull boy. Hmm. Tak to se stane mně přesně. Sekeru, vole. Ty máš takhle nabitej leden, jo? No, jako nečekal jsem to, ale stalo se to. Já mám docela, já teda za to tak čekám. Na mikrofon zaťukám. To je určitě kvalitní. Aby to lidi pochopili. Teďka posluchající, ty vole, a sledující musí být úplně šťastný. Já to mám docela v pohodě. Tak to je dobře. Ale minule se ale držkoval, takže je dobře, že se to zlomilo. Trošku se to zlomilo, ale víš, co je horší? Co je horší? Komunisti. Taky. A že se taky zlomilo to, že už končí leden. Dneska je poslední den. Dneska je poslední lednový den, to znamená poslední lednový podcast, ale vy už na to koukáte v únoru. Nebo ho posloucháte v únoru. Či to znamená, že v lednu jsme vydali jeden podcast? Ne, v lednu jsme vydali tohle třetí, čtvrtý. Třetí nebo čtvrtý? Já myslím, že je třetí. Ale vzhledem k tomu, že bude v únoru, tak to znamená, že jsme v lednu vydali dva. To ne, když jsme to minule říkali, že tam byl třetí, vole, takže tohle musí. Ale já bych ty počty, já bych do toho nezabružoval. Víš, že jsme na tom špatně s počtem. Jednoduše to zjistím, kolik jich bylo. Akorát, že ta tvoje Wi-Fi tady jedna, to není moje Wi-Fi, to je tvůj Android. Tři jsme vydali, takže tohle čtvrtý, takže je to krásné. Tak dobrý. Nebo vše nejlepší do nového roku jsme udělali ještě v prosinci. To je pravda. Jo, to nevím. Tak to já zjistím, když to otevřu. Ale to tak vyšel. Zapomněl jsem. To se mě nepíše. 3.1. Kde to vidíš? Před třemi týdny. Komentáře. No, tak jestli to bylo před třemi týdny, tak to bylo v lednu. Tak tohle je dobrý, je to dobrý, ale jsme v pohodě. Stihli jsme to. No v pohodě jsme, kdybychom to stihli. Ale a tak neotevřem teda ten dárek, já mám žízeň. Takže to jsme nedomysleli. Tak mluv, já budu dělat ten hol. Mám říkat, jak jsem se měl já? No, tak si mluvím o tom dárku, pak to řekneš. Já nevím, co v tom je. První lež, ty vole. Dobře, já se přiznám. První lež tohle dílu byla tentokrát opravdu, ty vole, brzo. No moje, ale na ty tvoje furt nemám. Ne, já jsem musel otevřít jenom tu krabici, protože jsem si nebyl jistý, jestli to je balík pro mě nebo ne, protože přišla krabice jako kráva. A je těžká, mě to teďka drtí úplně stehna, což vy na Spotify třeba oceníte úplně nejvíc, pokud máte rádi třeba Joe Rogana. K tomu se dostaneme. Asi ano. Tady je tady dopis, mám ho přečíst nebo přečteš ty? Přečti, ty to umíš ještě líp. Nazdar kluci. To tam není, vole. Ty já přece nemůžu říct tohle, ty vole. Tak přečti ten začátek. Nazdar chlapíci. To je strašný. Ale v uvozovkách, je to v uvozovkách. Je to v uvozovkách. Posílám pozdrav z naší krásné Moravy. Doufám. Další lež. Doufám, že okoštování našeho Savignonku, vole. Jakože ty vole. Jakože ty vole. Ty máš kus vína, ty vole, který nikdo nemá rád, vole. A ještě to jako zdrob. To je výměna manželek, vole. Jak vždycky přijdou ty vole, ty ženský, vole, do toho by to úplně. Chodbička taková malá, tady budou asi dětičky, je tady je botiček, no kuchyníka, tak to my máme větší a obýváček, to je hezká barva tady, tak tady jako co, a pak takhle, tak to je něco podobné jako slovo savinionek. Savinionek je asi pro tebe, viď? Savinionek, nedáš si? Já bych ho velel. Každopádně po savinionku je tam i meruňkovička. To tam není, je meruňkovice, to napsal normálně. Aspoň nebo trochu, napsala, ještě nejsem na konci. Aspoň trochu pozmění, tak když to čet stejně. Tak ty, aspoň trochu pozmění ten názor na náš krásný a bohatý kraj. Jo, bohaté je, protože tam ty vole, ta vaše vole, ta vole si udělala dva míče vole na Instagramu. Vole. PS, pivo zatím nevaříme. No. A tak posílám z našeho milovaného Slavkovského pivovaru. Ale co? Jo, pivo. Váš věrný posluchač. Koubek. Koubek, tak Koubku děkujeme moc. Děkujeme moc, Koubku. Vemte si příklad, není už i z Koubka. Jmenuje se Koubek Marshall, si myslíš? Ne, je to tady na té krabici. Myslím, že to je Vojta, a nejsem si jistý. A teď musíme ctít GDPR? Ze strany to je někde.
Jsme nejhorší youtubeři, kteří dělají, vole, otevírání balíčků. Že ty nedokážeš najít, vole, tak to bez druhé strany. Z druhé strany já to otočím a zase s tím něco udělám. Jak? Jako minulý, když jsem to propích. Tak až mi dáme ty, flašky, vole. Tak já budu postupně dělat ten. Unpacking. No tak, je to v nádherném balení bublinkové folie, ale vole, tak dobrý, pojďme, nahoru, pojďme. Já jsem spokojený. Tak jako já musím teda ocenit kreativitu. Balení? Ano, k balení, protože já bych se bál posílat chlast. Je teda pravda, že zásilkovna není Česká pošta, nechcem dělat reklamu zadarmo, ale... Zásilkovna je dobrá. Je dobrá, no. Přitom taková blbost, viň. Boženko, hele. Takže tohle je slavkovský kancler. Ty vole, o tom se taky budeme mluvit dneska. Ty vole, tak jo, minule dám pušák a teďka kancler. Ty vole, tak to děkujeme. Jsme, to je... Kam se sere Jindřich, ty píčo, kam se sere Jindřich Šídlo, vole. To je tematické pivo. To je dobrý. Oceňujeme smysl pro humor. Pivovar prezident. A ty dělá jenom síry snad. Je to slavkovské pivo, slavkovský kancler, tmavé spodně kvašené pivo vyrobeno ze 4 druhů sladu. Tak nalej. Je díky vyššímu extraktu řazené již mezi silná piva. Takže dneska se sděláme, vole. Dobrou zvězal síra čokoládových desertů. Vlastně to tmavý gentleman mile překvapí svojí jemností a vyvážeností. Současnou tmá piva renesanci v konzumaci rozhodně nezažívají. Nicméně věřte, že nejeden šéf kuchař na ně nedá dopustit. Bez soli a tmavého piva to nikdy nebude ono. Co to je za blbost? Nevím. Může třeba dělá risotto, vole, nebo do toho půl litru, vole, kancléře, jo. Hele, tohle je vůbec jako zajímavý téma. Ty jsi kuchař, tak to no, já jsem to chtěl teď říct, že vlastně já totiž podezřívám, že všechny recepty, jakoby, který obsahují právě alkohol, jsou dělaný jenom, je to tam psaný jenom kvůli tomu, aby se ho mohl popíjet u toho vaření. Protože je to vždycky jako, nalijte tam deci vína, ty vole. Třeba flambování, tam to potřebuješ. Asi tam ne, tak tam to potřebuješ z technických důvodů. Ale takový to jako, nalijte deci vína, vole, do kotle, vole, kotle risotta, vole, tak to je podle mě úplně zbytečný, vůbec to, jako tu chuť tam nepoznáš. A jo? A je to jenom, podle mě je to jenom kvůli tomu, aby si se mohl ožrat u toho. Já jsem nejhorší, ty vole, rozbalit. Mohl bys to rozbalit už do píči. Já to sundávám jak šprcku z toho a moc mi to dám, jde mi to jak normální šprcku. Musíš si kupovat větší šprcky asi. Ty vole, budu muset do toho, do Pyongyangu, tam rozdávají teďka. Jelikož na tom není etiketa, nebo jsem jí sloupnu, tak počítám, že tohle je savinělek. Etiketa tam není. A to je domácí teda savinělek, jo? Já už si nepamatuji. No ale voš to, zapečetěné. Jo, je tam esko, tak to bude savinělek. Ten vypadá perfektně, ale... Ten bych si, ten já bych ho doma hned otevřel, ale já budu dneska ještě... Já budu dneska pít pivo, takže já se nechám do příštího podcastu. Nebo na doma. Ale on nám stejně do příště nikdo nic nepošle. Ledaže. Ledaže byste něco poslali, přesně tak. Takže já se nechám do příště. Už víš, proč jsem to dal ven? Protože to krásně vychlazení. A když to stejně nebudeš pít, tak je to jedno. No to pivo pít budem a tu meruňku taky. A proč jsi nenačnul to pivo teda? To načnu, ale teď jsem si otevřel Red Bull, protože jsem unavený jako svině, venku je hnusně. Už jsi našel to jméno. Jo, a on se jmenuje ani Koubek. Koubek je totiž zdrobnělý na slovo Jakub. Dobrý, tak Kuba. Ale tak když se podepsal Koubek, tak je to Koubek? Tak je to Koubek. A děkujeme Koubkovi. Tak děkujeme Koubkovi. A z GDPR nebudeme tam říkat příjmení. Ty vole, tak třeba bych chtěl. A co ještě, což by nechtěl? Tak ty vole. Já bych to pak musel, moc ty vole, já bych to pak musel vypípnout a to se mi nechce hledat. Ty vole, to se nestalo nikdy snad. Ne, já to nebudu editovat. Ty jsi, vole, tak Vlad, počkej, jak dlouho točíme? Vlado právě už podle mě tak třeba 7 minut otevírá druhou flašku. Když jsi sem dával čas? No, ale na to bych se teď musel pod mikrofonu a pak by nikdo nemluvil, protože ty stále otevíráš, vole, bublinkovou folii. Ty vole, rychle se ani pes nevysede. Psi serou docela rychle. Rozhodně rychlejc než já. Ale možná to tím, že u toho neskrolil Instagram. Hele, Meruňka, pojď do ní. Já jsem připravil panáčky. Tím, že jsem drze vlezl do té krabice, tak už jsem věděl, do čeho. Meruňka 2021. Takže kde je napsaný? Jdu tady. Na té flašce, vole. To já jsem si nevšiml, protože jsem jí držel takhle, ne? Voní hezky. Když je to pokus o to nás zabít. Tak jo, svět nepřijde o nic speciálního, myslím. Jako podcastů tady ještě docela dost. Ty vole, ona tak dobrý. Myslíš? Ty vole. Hele, podcasty v České republice se dělají na dva typy. Na podcasty, kde Radovan Vávra byl, anebo na ty, kde, kam se teprve chystá. Elikož jsem se nechystá, ani tady nebyl. A ani tady nebude, doufám. Tak jsme vytvořili vlastní segment podcastu? Je to spojí díra na trhu. Ty králo.
Jsme to hrozně dobrý. Je to podcast, který se sice o Radovana Vávru v každém díle otře už asi rok a půl. Avšak on o tom podle mě ani neví. Já myslím, že určitě ne. Že má jiný starosti. Musí odpovídat lidem na Instagramu. Ne, píše každý den 15 tweetů o Tesla. Těba to ale... Ta píše to, to píše už jenom z tý... Jak voní. Mimochodem menuku jsem si dával v lokále teďkon s Myšákem. Já vím, on mi to říkal v pátek, když jsem si ji dával a já s ním. Tak jsme takhle jeli štafetu. Já večer tak ty v pátek. Hmm. Hele, tak na zdraví. Mám dělat menší a dáme si víc? Udělej, jak uznáš za vhodný. Jelikož já jsem... Takhle, přijel bys autem, kdybych ti neposlal... Ano. Jo? Ano. Tak vidíš, že jsem to rozbalil. Ty jsi mě seřval, že jsem to rozbalil. Ne, ty, jaký... To lže. Teda, ty dneska, ty vole, dneska jedeš, ty vole. Ty už asi po šestý, co jsi zalál, ty vole. Dobře, tak tvrdil jsi, já jsem dneska, ty vole, nejklidnější člen tohohle podcastu v historii tohohle podcastu. A ty řekneš, že jsem tě seřval? To se ještě zlomí. To je možný. Tak nejdřív panáčka, pak pivečko. Je to tak. Tak na Koupka a na naše zdravíčko a na jeho zdravíčko. Tak jo, na tebe, Koupku. Děkujeme ještě jednou a my už půjdeme dál, aby jsme taky pobavili i ostatní posluchače. Ale vidíte, když pokud se chcete dostat do podcastu je plus, stačí nám něco poslat. Výborná. Jo? No. Přijdeš tu pálili s větvema, ty vole, že jako ostřejší. Ty vole, dobrá, jak svině. Ale je ostřejší, ale hezky jako to... Ty vole, dobrá. Není taková prohřívací, ale zase není tak přeslazená. Protože teďka, jelikož jsi ve čtvrtek měl tu mrvinku, toho žufana. Tak je 21, 21 nebylo moc sluníčka. Co? Necháš mě doříct moji myšlenku? Ne. Jelikož jsi ve čtvrtek... Já dneska budu tebe. Jsi měl toho žufánka ve čtvrtek pravděpodobně, že jo? Nevím, co jsem měl. Co byl asi žufánka, jestli byl voká. A ten je přeslazený jako svině. Tak ještě mají Bartridu, ne? Bartidu, myslíš? Bartida. Spíše s tvrdým, jak z toho se podle mě vyslovuje takhle. Okay. Ale tu jste se nedávali, když řekneš mrvinku, jaký přinesu žufán. Jo. Ale ten je přeslazený jako svině, nebo mně to přijde, ale je to úplně, že úplně mi přijde, že mi začne ty vole růst cukrová vata za nechtama. Že to je sladký, no to je pravda, to mi taky přišlo. A tak tato je ostřejší. A to mi, ale to mi... Ale nevadí, jako. No to nepomíchají, nechytneš kovit. To jsem to dal takhle. Jakože ty to zase máš. Ty jsi neuvěřitelný, ty krávo, ty ve. Tak, ale... To je přesný opak, jako když chytáš ty vole v bráně, vole. Co? No, že tam nic nechytneš a ten covid máš vole furt. Ale na tom ledě to je furt. To je tam vznikají nový mutace, si myslím. Tak pojď si čuknu tady tím stoutem. Ne, já nevím. Tak ono se říká, že to je reinfekční, ne? Tyhle teď ten Omikron. Tak si mohl udělat test, ne? Ale je dobře. Já jsem jenom unavený. A rýmu mám, vole, už mám půl roku. To budu mít, až zase, než bude 15 plus stupňů, tak budu mít rýmu. Tak to si ještě počkám. No, to počkám asi 5 měsíců. Tak se napej a řekni mě, i našim divákům a našim posluchačům, jak ses měl? No, byl jsem třeba v tom lokále. No. Což mě vlastně připomenul, já to jsem chtěl ještě dodat, mě hrozně sere v lokále. Protože chodíš do lokálu v Koruně. To je to úplně jedno, ve všech lokále. Mají na hovno kořelky. Mají na hovno kořelky ve všech lokále. Tam si prostě nemůžeš tam dát třeba dobrý rum, si tam nedá. Ty vole, don't let me start it a budu dobrý room. Tak pojď, room, pojď. Není dobrý room, je prachetnice. Ne. A nazdar, a ne. Tím to končí. Ty vole. Zbytek jsou prostě ty vole, to je módní vlna, která se přehnala, ty vole. A, nemyslím, a kluci, nějaký... kteří nosejí, vole, ty dřevěný motýlky, vole, tak si kupujou, vole, ty vole, pukaněra, diplomatika, ne, vole. Ale to nemyslím, já nemyslím, že slzený sluny. A říkají, o ty vole, to je rumíček, to je rumíček. Prince. Ten velký, myslíš? No. To nevím, jak se jmenuje. No a ten je dobrý, já to chutná jako normální rum. To to není žádný přesný. Já nevím, jestli ty navoněný rumy, ale myslím jako dobrý chlad. A když tam ruma mají, ne? No, ale mají tam, vole, tuzemák, vole. Nemají tam tuzemák. Já myslím, že jo. Nemají tam, nemaj tam dobrý kořelky. Je mi z toho špatně, když to piješ rum, a to bude špatně, protože to mícháš jak idiot, že jo? No, tak pokud počítáš pivo a kořelku, že jako míchání, tak jo. No, tak to by je blbě, jako. No to by ne. No? Ale ty nejsi člověk, vole. Ale já míchám, já jsem to, co bych ti řekl, to všechno jsem namíchal. Ty nemáš, vole, ty nemáš sobě takovou tu brzdu, vole. Tu chemickou brzdu. Něco jako existuje ve stavebnictví chemická kotva, tak ty nemáš chemickou brzdu. Ty víš, to je chemická kotva, ty krávo, dobrý. Vidíš, se tě osenil. Ty vole, jako jo. Nemám chemickou brzdu, nemám žádnou brzdu, anebo prostě jenom umím pít. Ne, ty nemáš v těle, ty tam chybí nějaká ta biologická složka. Ne, srdce. Je to nějaká látka. Látka? No, látka, no. Jako třeba hedvábí. Některý lidi to nemají.
teď už podle mě tady na nás 10 lidí řve, vole, to je tamto, to je tamto. To nikdo neví takhle tuhle. Jo, jo, jo. Tak se, jsme to moc krát probírali, Karel Buránek to taky nemá. No, hodně lidí to nemá. Ale zase jako spíš většina to lidi mají. A on je právě, on je blbý to nemít, protože potom nevíš, jak to na tom seš. Nemáš tu brzdu a pak to přepíseš a zemřeš. No, tak co by to bylo? Ale tak já myslím, že máš nakročenou docela dobře. Jo? To se na tom něco bude. Každý pátek v lokále. Ježiši Kriste. Hoda, ale já nevím, co jsem dělal. Jo, byl jsem v Plzni v sobotu. No, ty jsi říkal, že tam pojedeš? Chcíp pes v Plzni. Chcíp pes tam měje demonstrace? Ne, ne, ne. Ty, to mě pobavilo, já jsem třeba... Dělali tady na tom. Já jsem si říkal, co to je za skurvený debilní název. Ty a pak jsem jako teda pochopil, že to je z toho protiepidemického opatření. Jakby, jako, to jsou semaforu pes. Říká, vole, chcíp pes. No, ale ty vole... A když si říká, že když nikde nic není, chci říkat, tady chcíp pes. No, ale... Taky. To taky, ale oni, to je pravý opak, oni se scházejí, takže... No. Ty taky, ale ty, jako, ty tam hledáš něco, jako rozumíš? No, no, tak říkal jsem si, že by to mohlo být sofistikovanější. Vzhledem k tomu, že tady na těch, mluví tam i ten, kandidát na prezidenta... ten Jolanda? Miloš Knor. Je to Miloš Knor, ale nejsem si jistý, jestli vůbec bude kandidovat. Teď má nějaký spot. Jako, tak spot si můžeme udělat my dva taky. Můžeme. Jako, pojďme si udělat prezidentský spot. To pičovina, to je to samé, jako když Fortuna vypsala ty kurzy sázkový a napsali tam tu Markétu Pekarovou Adamovou. A ta ani nemůže být zvolená, protože nedosáhl dostatečného věku. Že? Ale přeto přes tý Fortuna vypíše, tím pádem lidi to sázejí. Ale Miloš Knor má vlastní prezidentský spot. Ale prezident, to nic neznamená. Jako, jak já to vždycky říkám, když se řeší... Pekarová neměla spot na to. Pekarová měla spotů. Ani na ní stázejí. Tam měla spotů a žamba. Ale chtěl jsem říct, dneska je deadline v Anglii a o všech přestupech, o kterých se vždycky mluví, jako ten přestupuje tam, tak já vždycky říkám, dokud neuvidím fotku v drezu, tak nikam nepřestupuje. Jakože to je ten fakt, že přestupuje. Dokud nemá hráč fotku v drezu, nikam nepřestupuje. A tohle je to samý, že jo? Proč to děláš? Proč to zvedáš? Protože to pohodlí. Takže a tohle je to samé. Pokud prezidentský kandidát neukáže, že má 50 tisíc podpisů, tak ho neberu jako prezidentského kandidáta. Tím pádem v tuhle chvíli nikdo zatím nekandiduje. Ale pade dáš strašně snadno, ne? Tak mi ukáž, ty dohromady 50 tisíc podpisů. Já jsem zatím dal jenom na YouTube 1000 followerů. Takže musí se jednat pět dalších lidí. A tak mu to je... Tak většinou se najmeš nějaký jako studenty, ať chodí a s papírama po ulici. Když mi ukázal studenty, kteří by šli hledat podpisy Milošu Knoru. No ty vole, to jako... Když to můžeš, mluvím všeobecně, ne? Že by řekl ten for, vole, jaký, vole, jako nějaký stand-up. No, ale on je kokot, jo. To ti řekne každý tady z té party. Ty vole, oni ho tam nemají rádi. Já nemám rád tyhle si party, vole. Ty nemáš rád nikoho, vole. Kultura těch stand-upů úplně mimo mě, ty vole. Tak to je jedna věc, jako, ale druhá věc je, že co je? Slyším zvuk, tak se koukám, co to já je. Já právě v sluchátkách jsem taky něco zaslechl, ale jenom kousek. Dobře, škrabe se. Jo, dobře. No celá tady ta parta, prostě ho nemají rádi, no. Miloš Knor je takovej ten týpek, který ho znáte z HBO na stojáka třeba, podle mě. Já se ale smutný. A mě to potom vyvolává souci. Pak já jsem jako hodnej a empatický všeobecně. To nejseš. Tak si pak říkám, jako, že na mě tohle působí, takže bych mu to až hodil. Že by mě to jako mrzelo, že ho nikdo nemá rád. A tak si řeknu, aj tak. A už jsme probírali toho Janečka. Janečka jsme probírali minule, si myslím, ale nejsem si jistý, jestli je dostatečně. Že jo? Chceš mluvit o Janečkovi? Můžeme. Když jsme u těch prezidentů, tak proč ne? Jakých prezidentů? No kandidátů na prezidenta. Janeček je prezident jenom toho, co si sám zaplatí. Kandidátů na prezidenta. Možná, že mu jedna z jako ženy jeho mu říkají volat prezidenta. Ano, je to zábavě. To se někdo umáčk, podle mě to bylo opravdu krátky. Ne, to tady podle mě teď jdou ty vole kontrolovat stav vole toho vody. No to mají blbý, ale přetočíme. Tak ty asi otevřeš a já počkám, ne? Jo. No bude to vypadat debilně. Budu tomu se vystřihnout. Proč? Tak to nech ty vole, ti lidi vidí, co se děje. Dobře. A sněh jsou ještě dole, ne? Tady je vole. Už jsou nahoře? Tak dámy a pánové, v plochí, že se dáte součástí velký... Taky si právě došel pro vedličku. Jsem zvědav, co s paní nebo s vodoměrem právě vedle bude provádět. Za pomocí vidličky, totiž si nejsem jistý. Jako, asi mi taky jako, kolikrát kontroloval vodu, nebo jako vodoměr, ale vidličku asi ne. Teda. Ale tak, Žižkov, no, to já vůbec nevím, jak to tady chodí. No, už se vrací. Je teda zmatený.
právě si odnes AirPody. Paní asi nevěří teda. Mám to tady v papírech, což znamená, že... Musíte se protáhnout. Snadně nezhodím. Nezhodím. Nejste z Prahy, co? Ne, nejsem. Přišla paní a já jsem jí hned prokouk. Tak odkud jde? Co? Odkud byla? Je ze stejný země jako, vole, tady Kubík, vole. Nebo Koubek, vole. Tak kolik kubíků si prošustroval? Já nevím. Jsi se nepodíval do těch... Já jsem to podepsal. Ty vole, to je dobrý. Tak o tebe se taky nechám něco podepsat. Může. Ty se takhle nedíváš na to, co podepisuješ. A ty čteš třeba podmínky? Na internetu? To je... Chceš srovnávat? Proč mi nemůžeš nejdřív odpovědět na tohle? To je úplně stejný, ne? Není to to samý. Podmínky já tomu hovno rozumím, ale... Ale to nepodepisuješ. Tam dáváš ano a nazdar, vole. To není jako závazný podpis žádný, že jo? Tam nejsi podepsaný, pokud někde nějaký uživatelský jako rozhraní, že jo? No... Ale zpátky k tomu, na co se ptám? Ty jako podepisuješ bez toho, aniž bys si cokoliv přečet? Hele, paní byla sympatická a jí věřil. Paní byla z Moravy. Ale já jsem chtěl... Sympatická byla, ale byla z Moravy, takže je tam pořád takový... Já jsem nechtěl zdržovat natáčení tohoto jedinečného skvělého podcastu. Ne, kecáš, děláš to vždycky a teď se vymlouváš. Není to pravda. Ne, většinou si to pověřu. Kecám, většinou to nečnu. A teď nevíme, kolik kubíků si prošustroval. Já taky ne. No jako my to nevíme, protože to nezjistilo. Já to vím. Ale tak já si nevím, jaký to číslo bylo minule. Já to vím. A to ona ti řekne, to je napsaný v té tabulce. Na to není čas, točíme podcast. Já nevím, proč se musí. Já jsem věděl, že oni přijdou 31. ledna v 16:30. Ale neřek si nic. Protože jsem nevěděl, že je 31. ledna. Když jsme to řešili třeba před 10 minut. To je pravda, ale to jsem si, protože jsem se takhle otočil a viděl jsem to tady na tom kalendáři. A pak jsem, ale to už jsem si nespomněl, že to je napsané na tom papíře. Ne na tom odkoupka, ale na tom, co bylo ve schránce. Ty vole, co máš v tom Red Bullu, ty vole? Na to, jak jsi byl unavený, ty vole, tak teď jdeš jak bát. Jo? No má Red Bull. No. Nedělejme reklamu zadarmo, ještě nás nesponzorujou. Ty vole, Red Bull by nám mohl, ale Red Bull nikdy nikoho nesponzoroval, že jo? Ne, chvilku jo. Red Bull, to není sponsoring. To, že někdo dá limonádu, není, že tě sponzoruje. Ne, není. To se plata limonáda. Ne, není, to není sponsoring. To je, že ti dá někdo zadarmo limonádu. To je marketing. Ne, to je prostě sponsoring, jako. To je prostě, vole, já nevím, s kým jsem to řešil. S Hřibíkem nebo s kým, vole? Počkej, teď si řík, že to je sponsoring, tak co to je? Není, vole. Já si řík, že to není sponsoring, ale že to je marketing. Jako prostě, představ si, že jsi hudebník a Red Bull ti řekne, my vás budeme sponzorovat. Ty si řekneš, jo, paráda. A pak ti přinesou dvě plate týhle sračky, vole, sladký, vole. Jo, a z čeho si zaplatíš, z čeho si koupíš novou kytaru? Budeš prodávat plechovku po plechovce? No, větancům. Kdo ti prodá to? Větancům. No a jak to můžeš prodat Vietnamcům? Pak bys to musel uvidět za účetnictví. A musel bys to zdanit teda tím pádem. Podvody. Lži, podvody. Je co se schnilého, vole, tady, vole. V tomto státě? V Dánské. Hele, jaký příklad, jaký sluha takový pán? Víš, odkud to je? Ne. Nevíš, co to je? Odkud? Ne. Zamlatá přece. Toho já nesleduju. To je Instagram. Ne. No, takže v sobotu se byl v Plzni, tam chcí pes. Tam chcí pes, no. No, a kde se byl tam? No a pak jsem byl v Praze. Hele, vlastně nic moc zajímavého, já nevím, asi Čeče. Já jsem nic tak moc zajímavého. Fakt, že to počasí jako úplně nevybíslo k tomu. Jako, jo, byl jsem včera v kempu. To jsem viděl, se na stoličko. Centrum architektury a městského plánování, kdyby ještě furt nikdo neznal tu zkratku. Jsem rád, že jsem stihl, protože včera končil, díky tomu vím, že včera bylo 31. Tak včera končila... To asi není, oni to tam říkají jako výstava, ale bylo to spíš seznámení s tím, co bude teď tady vznikat na tom nákladovém nádraží. Takhle se dával hřib na Twitter. Jo, přihrál si polívčičku. Jak přihrál si polívčičku, jako to musel odbouchnout jako primátor. Hřibkovou máčku. No tak to musel odbouchnout, že teďka to. Tam už se kope, ty vole, tam už se tam nedožije, že jo, chvíli to bude. To bude koloudovat někdo úplně jiný, se na tím bude přihrývat polívčičku. Jo, on, že, já si tam na to koukal, že já se toho nedožiju. To pomůže, jo. Čichách, vole. Ne, tak ty baráky mají stát za 4 roky. Jo. Jseš ochotný tady udělat veřejný slib? Tamhle, jak vidíš ty bílý baráky, no. Tak ty vyrostly asi zvolit za 2 roky. Vole. No jasně. A to by taky vycházelo, oni říkali, že to bude 2024 a to bude součást toho taky mimochodem. Tak dobře, já jenom chci upozornit na celosvětový trend a nedostatek jako stavebního materiálu. Jakože není cement, není železo, nejsou jako... Tak to asi je, ale je to drahý, ne? No není to jako nějak, to se musíš dostat, jelikož prostě ten covid a ta zaseklá loď, ty vole Evergreen plus další věci, aspekty dokázaly, že prostě stavební materiál není. Já ti tady můžu klidně opřísat. Já vím, že jako vizionář tohohle z toho podcastu. Ne, ty v tom děláš, to není vizionářství. Že to já nedělám ve stavebnictví vůbec nic, jenom vole sleduju zprávy.
tak vím, že to nebude za 4 roky skloudovaný. Tím pádem by to znamenalo, že to bude otvírat někdo z ODSky, což teda doufám stejně, že se nestane. Já bych chtěl vám říct, že Vrátilo pivo je moc dobrý. Je v pohodě, to musím říct. Slavkovský kancléř. Když tak to není Vrátilo, když je to... Když to není Osvětimanský. Právě. Ty vole, víš co, víš jak s tím Ruskem, tak tady víš, co je Vrátilo. Co chce. Co chce. Ty vole, a když něco nechce, tak to hodí do skartovačky. Ale on je dobrý, veď, ty vole. Dobrý není, to pěkná svině. No ale jakože si fakt jako jede, ty vole, ten si tady jede, ten si jede svoje, vole. A ono to skončí. Jo, to jsme si říkáme dlouho, ale. Ne, na každou svině, vole, se vaří. Mimochodem, 3KK tamhle. Já mám strach. Typni si, kolik bys musel přinést a kolik bys si splácel měsíčně, aby jsi to měl. 3KK, takhle, já myslím, že tady, vole, že se dostávám k něčemu úplně jinému, vole. A výměra? Kolik metrů? Jo, to nevím. Nechce se mi to nebude. Tak třeba kilo? To ani nebude. To mají, tvoje kilo mají starý byty třeba v Dejvicích nebo tady jako na Vinohradech. Tak ale... čemu je 3KK, když to má, vole, 60 metrů? To bude mít třeba 70, no. A k čemu to je ale potom teda? Ty místnosti jsou k hovnu, jak se nic nevyjde. No. Se nevyjde po Valenda. Já bych tipnul, že to bude třeba 5-7 dne, no. No tak to je úplně zbytý. Tak to je lepší udělat z toho 2+1, vole, nějaký hezký. Tak ne? Co je tohle? Tohle je 2-1? Asi 2-1. Mm. Ale velký. No má to pade? No a cože? No. Ale jenom... Ty vole, jenom, 55 to má. Jenom, vole, 12 má ta terasa. To má 17, já to nepočítám, ale ten vnitřek má 55. No to musíš počítat, 55. To je plocha, že jo? No teď není, vole. No, tak to si, teď tam vylezu, vole, tam a odpoukne mi to na hřbitov, ty vole. Ty prdol, vole. Nějakou obedněnou. Ty vole, to bych mohl, uměl si to takhle zvětšit. Hm? A no. Pak chodí tady těma dveřma. Tak nějak zkrátím to. Platil, musel bys si přinést mega a potom bys platil 50 000 měsíčně, asi 25 let. Jenom? Tak to není tolik. Pade? No ale 25 let, jako i tak. Čekal bych mnohem díl. Ty vole, no. Tak v dílu už ti nedají, vole, to už budeš mrtvý. Vole. A tak ty teďka normálně, že dostáváš normálně jako to, že počítají, že to za tebe někdo doplatí potom. Jo. A nebo to propadne tým bance, že jo. A vzhledem k tomu, že vzestup vlastně cen nemovitostí je třeba tak u nás raketovější v celé Evropské unii, tak si myslím, že tým bance se ti vyplatí dát peníze na takhle dlouho. Protože pak, když umřeš a nikdo za tebe nesplatí, tak to propadne. To si myslíš ty, ale ty banky to nedělají prostě, no. Tak jsou čurá. A ono vůbec jako tohle to a dostávám se k Radovanu Vávrovi hnedka. Jakože Radovan Vávra někdo řekl, že banky jsou čuráce? No, v podstatě. No, že no to řekl to o Komerčce, než jsi střelil. Ne, myslím, že konkrétně řekl, že páchají zlo a to je to právě z toho důvodu, že ta banka chce, aby si přinesl právě tu jistinu, třeba mega, nebo prostě je to těch 10%, je to 10% z toho, že jo? Takže to stojí... 10, no. To je strašný. No, tak, takhle stojí byty, vole, teď v Praze. Ale on právě říkal, že no, co se stane? Ty si to půjdeš, protože ty prachy nemáš, tak si to půjdeš půjčit někam jinam, tam se zadlužíš a budeš píče, jo? Když místo toho, aby ta banka jakoby na nějakou jistotu, že jí to budeš platit, vole, tak se dostaneš do jiného průseru jinde, no. Dává to smysl. Jo. A mě dokonce jako osvědčil, řekli... Nasrat, já si to pamatuju. 20%, že musím přinést 20%. To jenom připomínám, ale to myslím, že to bylo kvůli tomu, že to bylo číslo evidenční. Ty vole flexíš, že máš strašně peněz, ty vole, jak si měl nemám, teď jsem musel do krypta a šlo to dolů, vole. To si ale měl už nemám nic. Ty jsi říkal, buď s tím kolenem kostnatým. A mimochodem, dneska jsem poslal, a to je dobrá zpráva, nejen pro tebe, ale hlavně pro naše diváky. Dneska jsem poslal peníze na objednávku merče. Takže dopadlo tak, jak jsi říkal. Jak? Že to zaplatíš celý sám. Tak můžeš mi poslat půlku? Můžu. Tak já to nebudu zdržovat, že ty mi to pošleš, tak to poštu prostě, pravda, tak to poslal to by bylo, ale zase by to vyšlo na Vánoce. Vole, takže jsem to udělal dobře. Dobře, tak máme slíbenou, že za 3-4 týdny bude hotový merch. Takže to bude takový letní merch, což se hodí, protože nebude. Ten merch je takový letní. To bude na konci února. Za 3-4 týdny, no. Na konci února už bude jako těžká pohodička. Bude -5 furt venku. Únor je nejhorší, vole, je nejhorší. Únor je nejkratší. No, ale je drsnej a krutej. Takže je dost dlouhý na to. Nic, jdeme, pojďme se věnovat něčemu konstruktivnímu. No, to jsem zvědavý. Skončili jsme u prezidentu. Ty vole, tak já nevím. Karla Janečka. Něčím, Karla Janečka, chtěl bys, aby byl prezidentem? Nechci, kdybych, aby byl. Kdyby proti sobě, pro koho bys hlasoval, kdyby byli ve finálním duelu proti sobě Karel Janeček a Andrej Babiš? Šel bych a odevzdal bych prázdný hlasovací lístek. Nebyl bych línej dojet do Benešova hodit prázdný hlasovací lístek.
jako hlas odporu. Připomeň, co to znamená. To je, že tvůj hlas se nezapočítá. Tím pádem si vyškrtnutý a ty peníze za tvůj hlas nikdo nedostane. OK, děkuji. Protože když tam nejdeš, tak ten tvůj pas se poměrně rozpočítá. Jo. Takže tvůj hlas je vlastně tomu, kdo má víc hlasů. Zatímco, když hodíš neplatný hlas, tak seš vůbec neplatněnej a tím pádem nasrat. Čím samozřejmě nikoho z vás nenavádím, abyste dělali to stejný zatím. Ty jsi nalil ty panáky, jo, super. Hele, takže bys nehlasoval bys na tím pro jedno. Nehlasoval bych. Jako nerozhodoval bys, co by bylo třeba menší zlo. Já už nechci takhle hlasovat. Já jsem to udělal při. Tak jsem tady říkal, já jsem to udělal při poslední prezidentské volbě. Ahoj, jsem a dodnes. Ne. Hodil jsem to Jiřímu Drahošovi. A dodnes se s tím jako těžce srovnávám sám sobě. A mrzí mě to, že jsem to udělal. Proč? Protože Drahoš je prostě dement. Tak. Ty prostě debel normálně. Jako cokoliv to udělal za ty roky, vole, co je v tom senátu, tak je prostě ostuda, vole. Jeho sociální sítě jsou normální, ty vole, to je tak trapný, vole, jako starý chlap z Jablunkova, vole. Vole, já samozřejmě nechci říct jako tu strašnou větu, která mě napadla v hlavě a teď mi v ní rezonuje. Jakože ještě že dohrál ten Miloš. To neřeknu, to nemyslím, to nechci, vole, říct a nechci, aby to tady zaznělo. Ale jako, jestli je nějaký, jako, že tady byla nějaká jako všeobecná jako myšlenka, že Jiří Drahoš nás zachrání, tak chci jasně vidět, že to byl prostě špatný kůň. Takhle. A jak zpívá Martin Maxa. A je to, a ty si jáš brdě. Já sázím na špatný koně, vole. Na pomalý koně bez dechu. Ty vole, co to je? Už druhý podcast po sobě, ty vole. Jsem sníknul Martin Maxa, ty vole. Ty vole, Martin Maxa než Radova Vávra, jsou oba dost podobný, vole. Ty vole, to se... Konečně, jsem se do toho taky dostal. To Martina Maxu. Tak jo, tak to má nějaký problém, máme ve vězení snad navíc. Fakt. To vždycky takový udělaný kouk. No právě. Musím na sobě máknout. Bude... Fitka jsou drahý, tak jdeš do kriminálu. Ty vole, vidíš, že jsme u toho kriminálu, tak kdo už je toho v kriminálu, je Leo Beránek. Za kterým já jsem měl i osobní čest na předávání. Byl to on? Zlatý David. Zlatý David, ano. Zlatý David, což byla anticena Jardy Konáše. Tenkrát v Roxy. A my jsme tam byli s Kanem, tenkrát jsme tam dělali, co dělali pro Rukás. Ale už ani nevím přesně, co to bylo. Protože jsem se tam strašně možnil. A uváděl to Luciáš Beránek. Jo, do ksichtu, to je pravda. Péro a pak odešel. No ale pak nahoře někomu dal vole, bombu, že jo? Tak to už nevím. No tak proto vole šel, tam někoho zbyl právě. A proto je ve vězení. Ale co? Ve vězení je za to, že zmátil nějakého invalidního důchodce, co mu přicházel přes silnici. No, tak on toho udělal víc. On to udělal víc. Tam už tenkrát jsem měl nějaký proces, že někomu dal, že někoho zbyl před. Zas na druhou stranu. Před Roxy. Je fakt, že když si poslech písničku Boty, ve který je pro mě jeden z nejoriginálnějších rýmů, já vám nové boty, jsou to boty do roboty. Tak si myslím, ty vole, že tam to nebylo úplně, ty vole, jako Bůh věký. A teď má knír vytetovaný lojalita. No, ale co má hlavně vytetovaný? Počkej, já to najdu úplně přesně. On má vytetovaný... Líbí se mi, že od Karla Janečka jsme se dostali k Lobránku. Neboj, vrátíme se. Jako podobná kasta. To je pravda. Já teda doufám, že jsem se tam dal. Jo, mám to tady, hele. Má vytetovaný text od Vladimíra 518. Takhle tady na předloktí. Když láska bolí, stálo za to tím projít. 518. Tezky. Ale líbí se mi, jak se tím stojí ten cikoští celovo. Třeba je to nějaká... Otázka, co to znamená tak, Jarka? Momentka. No, právě. Nechme Leo Beránka, Leo Beránkem, ten má svých starostí dost, myslím, v tuhle chvíli. Ale když na sebe dokáže upozorňovat i z toho krimu. Tak on to je influencer, to je influencer. On natočil ten videoklip, že jo, policie to viděla a dala mu ty vole jako samotku, vole, protože to má co natáčet. Viděl jsi to? Já jsem to neviděl. Viděl jsem to. Já jsem to neviděl. Já jo. Je to kvalitní, jo? Je to hodně, to je divný. Je to divný, je to kvalitní. Je to ty vlastně divný. Já si myslím, že to ani nepřísluší mi hodnotě takový věc. Dobře. Takže každopádně vole mezi Janečkem a Babišem jsi nevybral. Co bys dělal ty? Já jsem nad tím přemýšlel. Jsi minule chtěl volit Babiše proti Okamurovi, tak jsem se držel. Hele, já bych to oddělal Janečkovi, no. Jako fakt? Já toho Babiše fakt jako... Jakože jenom s Okamurou, jinak vole všech se všichni prohraje. No... Ty vole, možná i dneska bych možná mluvil i o Okamuru, ty vole, než Babiše. Ty vole, chápeš, že ty vole... Ty vole, to proč říkám takové věci, chápeš, ale... Chápeš, že toho Babiše prostě musíme odstavit od toho, ty vole. No teď právě proto to říkám, že bych volil Janečka. Ale ten ale ty, Janeček, a ty říkáš... to je prostě Janeček je neštěstí, jako. Ten chlap je prostě, ty vole, to je neštěstí, jako. Já bych, já... Když on nic neví, pustí s ním to DVTV. Já to jsem tomu chtěl říct. Když on nic, že... jako, on tomu nerozumí. On říká, vole, já znám všechny lidi, vole, opravdu, co třeba Romy. No, tak v Nuslích jsem potkával děti, vole, cikánský na písku, vole.
To bylo, ty odkazuješ na rozhovor DVTV s Martinem Veselovským, proč, když který říkal, ukazoval tu fotku, tohle jsme my, což je ten jejich slogan, nebo jeho slogan, ale nejsou tam zastoupený další menšiny. Jsem zastoupený žádný menšiny, bylo. No jasně. Jsi to asi kraj Janeček špatně spočítal. A my se pak jsme, a to jako třeba, jak se pak už koupal, jako bylo už koupal na té hrubce, tam jako v tom textu, tak. Tak jako ty vole do píče, já nevím, no. Jako já si dělat třeba, vole, až bude kandidatura vládík, vole, král na hrad, tak si jako pohlídám třeba takovýhle věci, jako by tam nebyly, vole, chyby. Mně přijde, on mi přijde jako děsivý, že je takový jako robot, no. Ne, on je debil jenom, to je všechno, ten no. Chlap, ty vole, jako... Asi není debil, asi umí počítat, ale to je tak všechno. Ale tak to je, ty vole, byl Rayman, ty vole, dobrý chlap, nebo to byl ty vole chlap, který si zasloužil ústavní péče. Rayman je film s Dustinem Hoffmanem a Tomem Cruisem. Jo, já jsem to viděl, už to nepamatuji. No, tak dobře. K jakomu bych to přirovnal teda? A to už nevím, že šel sedět. Šel sedět? Ne, nešel sedět, ale byl prostě v ústavu, protože to byl prostě autista. No, tak to je Karel Janeček. Proti Karlovi Janečkovi, já si dokážu teda počítat nebo vymyslet software, který to spočítá za něj, což se mu povedlo, díky čemu prostě zbohatnul, aby si mohl koupit 7 ženských meč a placatý auto. A hlavně Slavíka, vole, a tam mohl říkat antivaxerský keci. On neříkal antivaxerský keci, to je to nejhorší. Říkal. On řekl, já jsem proti povinnému očkování dětí, no. Ale nikdo nechce povinný očkování dětí. No, to je prostě ten největší, jak on je úplně mimo jako realitu. Jako. No, to je prostě o tohle. Pojďme zvolit ty vole normálně prezidenta náhodným výběrem. Jako je vole šťastných 10, vole. Jak je šťastných 10, vole. Tak se na mě nahážu všechny jména do koše, ty vole, a za dozoru státního notáře nějaká buchta v mini vytáhne, vole, jméno příštího prezidenta. A víš, jak by to dopadlo? Mě mi to úplně jedno, vole. Vyhrál by Andrej Babiš, myslíš, jo? A nebo Karel Janeček, záleží, kdo by dal víc tý ženský, která bude vytahovat ten míček. Ty vole, když tam je dozorující státní notář, ty vole. Tak ještě notář by dostal nějakou, něco od cesty. Ty vole, to nemůžeš, ty vole, takhle dělat. Ty vole, týhle zemi můžeš dělat všechno. Třeba můžeš skartovat dokument, vole, k Vrběticím. Pech v pohodě. Nejlepší, jak se to celý vzniklo, že jo? Nevím. Všimnu si z toho, jak na to přišlo. Pojďme k tomu. Tak jako pokud jste chytli zprávu, tak na se uteklo vlastně ze zdrojů, který měli Radiožurnál Česká televize a týdeník Respekt, se uvedlo, že policie chtěla prozkoumat zprávu právě o výbuchu v Vrběticích, kterou dostala kancelář prezidenta republiky a chtěla jí zkoumat z důvodu, že chtěla na ní načíst otisky prstů a sejmout z těch papírů DNA, aby zjistili, jestli s tou zprávou nikdo nenakládal, kdo by neměl. Pokud policie vymyslí takovouhle píčovinu, jako pojďme sejmout prsty a DNA z nějakých papírů, které jsou půl roku někde v hajzlu, tak si myslím, že je tam nějaký důvodný podezření, že s tím asi někdo šál, kdo nemá. To asi jo. No, tím pádem jsme se to nedozvěděli, nejen my, ale dozvěděla se to i Sebranka na Hradě. A hle, najednou zpráva o Vrběticích nebyla, protože byla omylem skartována. A to už mi přijde, to už jako trošku zahranou. No. Tak co řekneš ty vole, jako když to nechceš? Tobě přijde nějaký echo od nějakého úplatného fízla. To se jako, tak to je prostě úplatný fízlové, že jo? A někdo ti volá a říká, vrátě je to v píči, jdu za tebou, ty vole, rychle něco dělej. Tak co uděláš? Vezmeš to, hodíš to do kamenu. Jako on to snese. Vem si, že všichni známe Miloše. Ten za 14 dní máme něco úplně novýho a na nějakou skartovačku dokumentů si vůbec nespomeneme. To je pravda. Takže ten vrátě teďka týden kousne z toho, že se z něj celá republika dělá prdel. Ale žádný kriminál, žádný ty vole trest, policie po něm nepůjde, teda ne z tohohle důvodu, ale mají spoustu dalších důvodů, ale zase má chvíli klídek a můžeš malit, vole. Může napouštět nelegální rybník vodou a zase snižovat nelegální cizovku. Přesně tak. Počkat, že zase zakáže nouzový stav bude. To je král, ty vole, to je král. Tohle je král, vole. To je strašný. Znevažuješ monarchii, ty vole. Tak je to král podsvětí, ale na Hradě, vole. Tak už tady jeden byl, jak dopad. Který? Karla Mrázka, ale tak vlastně každý ví, teďka jak je ten kult ty 90. To mě už začíná srát trošku. Mě začíná srát trošku vole ta móda, protože ono se to jako docela vrací, že jo. Tady byl jako strašně dlouho takový ten normcore. Byl myslíš vysloveně móda jako móda? Ale jako teďka jako spousta, moda, jako fakt potkáváš tyhle lidi, kteří opravdu ty vole začínají vytahovat třeba flanelky, jakože. Je málo jako pro mě odpornější, když jsou flanelky. Já vím, ale to nenávidím, tak to si tady zmínit, aby lidi věděli, vole, co nemám rád. To jsou to flanelky. Nemám rád flanelky. Dobrý večer, příště si beru flanelku. Ne. Dneska jsem si vzal
tričko z hospody u Tatérů. Z posledního tripu. Hupte Trumpy serou v lese. Přesně tak. No bráceně ne, hupte hajný, teď na zádech máš hupte hajný. Tam, no to tam je, to odkazuje na to. Jo, tak chápeš. Je dobrý. Ale lidem to neřeknem. Ne? Ne. Tak k čemu tohle podcast je, ty vole? Tak jim nemusíš říct, co máš na zádech napsaný, ne? Nemusíš se hned, ty vole, odkopat. Já nevím, co to... Nech jim to třeba nakonec, ty vole, ať se to rozvíjí. No jasně, tak no, tohle... A nech to, tohle řeknem a zbytek, až budu po vítězích a poražených, vám řeknem, co je napsané. Ty vole, dobře, tak to se mi líbí, to se mi líbí. Z tebe se stává král marketingu. Ty vole, paráda. Můžeš nabídnout své služby třeba Aleně Schillerový. Mě je nezaplatila. Zaplatila, ale ne ze svýho. Problém je, že Alena Schillerová nic neplatí, že to všechno si ji skládáme my. To už jsme se rychle posunuli. Nemusíme se posunout, to byla taková vsuvka, ještě k čemu se posuneme. To byl zase můj teaser. Dobře, tak já se podívám, jestli mám něco ještě. Jo, takhle, já myslím, že ještě, ale tak vrátím, už se nic říkat nemusíme. Ne, já se chci podívat, jestli k tomu právě něco nemám, k tomu vrátím ještě. Ale já myslím, že tam asi... No tak pojďme k té Aleně, no. Jako fakt, jo. Ty vole, teď máme rádi. Co by ten podcast si bez ní počal? Dokonce i v našem novém merči je za to. Vyobrazená. Ty jsi to řekl, ty vole, bude chtít po nás prachy akorát. Ty vole. To nemůže. Proč by to nemohlo? Je to tam dost schovaný. Na to někdo přijde, kromě nás. Tady jsem to řekl, tak jo. Tak aspoň vidíme, kolik lidí poslouchá aktuální díl. Takže na to nikdo nepřijde. Já mám zprávu. Prezident Biden si pořídil kocoura. Uka. Je to první kocour Ameriky teďka. Jmenuje se Willow a je takový divný, viď? Má takovou divnou hlavu. Jako, když to srovnám třeba s Boženkou, tak tenhle je fakt jako nic moc. To je takový jako obyčejný. Což je zase hezký, že nemá žádného toho. Vole. Ale je to nějaký plemeno. Samozřejmě po zveřejnění té fotky vzrostl zájem o to. Jakože spousta lidí prostě chce mít to samé, co má prezident. Takže vzrostl zájem o tohle plemeno. Který jsem se už neuložil, takže nevím, který to je. Takže spousta lidí chce mít to, co má prezident, takže třeba spánkový deficit. Nebo... Ty vole, Biden vypadá právě dobře. Já mám věc ještě, než se dostaneme. Můžeme teď se bavit o podivných ženách. Můžeme se bavit o čem chcem. Je to teda takový genderově nekorektní. Ale ty jsem tomu chtěl říct, že to není jako sexistický. Prosím tě, koukal jsi co je novýho na Netflixu tenhle ten týden? Jako zapnul jsem to třeba v sobotu večer. Mě upoutal právě o víkendu, když jsem koukal šestidílný dokument, který se jmenuje I am Georgina. Tak to jsem nezaregistroval. Tak Georgina je, prosím tě, modelka a přítelkyně fotbalisty Cristiano Ronaldo. A to je ten starý Ronaldo nebo ten nový? Cristiano Ronaldo. Já neznám jméno. Je Ronaldo král králů, nejlepší útočník, prostě, co žil od vole jako kdys. 90. A pak je Cristiano Ronaldo, který se ale nemenuje podle tohohle Ronalda, ale podle Ronalda Regana. A tam ten se jmenoval jak? Ronaldo. Jenom. Že nemá nějaký... Nemá křesní. Do Santos něco, jako je to Brazilec, že jo? Jo. Takže nějaký to... A tohle není Brazilec? Ne, tohle Portugalec. Aha, dobře. Což znamená, že oba... Jsou tmavý pleti. Mluví... Španělsky. Stejnou řečí. Čekaj, jak se... Portugalsky. Brazílii se mluví portugalsky. Přesně tak. No, já se vzdělám našem podcastu, děkuji. No to každý díl, ale no, mě překvapuje, že se divíš, ty vole. Horší, že se tě příště zeptám. A nebudu se pamatovat. Přesně tak. Každopádně, já jsem to hledal a zajímavý je, že ten dokument vlastně, tak tato Georgina vypráví o tom, proč by ses jako měl o ní zajímat. A ukazuje ti věci, které ti jako přijdou úplně debilní. Jako představ si, jako někoho úplně prázdnýho, jenom jako hezký zevnějšek a jinak nic, taková Lace Tellerová, ale jako místo Vémoli má prostě Ronalda a chce mít vlastní dokument. A tak říká Cristianovi Ronaldovi, kikine vole do píči ty vole, teď má dokument i Neymar ty vole, nemůžeš mi zařídit dokument. A tak Cristiano Ronaldo dojde na Netflix a řekne, udělejte dokument o tý vole týdle, nebo vole, já už nemůžu, vole. Já ji kupnu jak balón, vole, ve finále Ligy mistrů. Tak mi řeknou, ty vole, bílko, blavu, to není možný, ty vole, to byly nouže tehdá, ty vole. No a tak řeknou, hele, my na to nedáme peníze, na to se nikdo dívat nebude. A tak Kikin, protože je to dobrák a zároveň tak jeden z nejbohatších lidí světa, řekne, já to zatáhnu. A tak to zatáhne. A zaplatí celý štáb, zaplatí to úplně celý. Navíc Georgina, krom toho, že neumí moc mluvit, vyprávět a není nic moc zajímavého na jejím životě, tak to i režírovala a napsala k tomu scénář. Takže opravdu sleduješ šest dílů
něčeho úplně prázdného, nezajímavého, divného, kde občas vystoupí Cristiano Ronaldo, aby řekl něco jako, že a tím to vole jako hasne. Takže Cristiano Ronaldo zaplatil, já nemůžu říct ani matce svých dětí, že? Protože jim porodila ty děti náhradní matka, aby si Georgina neskazala postavu. Fá? No. Kecáš? No. Jako, co? Ty dvě poslední měly náhradní lůno, nebo jak jsi mu říká náhradní tůl? Jakože se nastříkal do zkumavky. A ona vzala vajíčko, vzali její vajíčko, jeho spermy a dali to cizí ženský. A vložili to do nějaký vole uklízečky. No asi ne, asi to museli dát do nějaký, já nevím, podle čeho se to vybírá. No dobře, tak. No cizí ženská nevnosila dvě děti. Nevím, jestli ta samá teda, ale... Georgina nevnosila nic, ani nákup nevnosila. A šla císařem nebo sponem? Jako, jestli já... To je docela důležité podstatné. Nevím. Jak moc tepila. Tak tepila určitě, ale... Tak za tu raketu asi, kterou... To by mě právě zajímalo to číslo, no. Zajímalo? Tak já, když na to nezapomenu, jak se ho pokusím zjistit, určitě to někde bude. Myslím, že to stálo víc než ten dokument, což je na tom teda dost podstatně vidět. Protože to vypadá jak Survivor na televizenom a místě. A je to divný, ale spíš si říkám, jako, kam jsme to došli. Protože tohle je přesně ten Janečkový způsob vlastně uvažování. A tady jsem se udělám ten oslý můstek a vrátím se k tomu. Protože když máš peníze, tak si prostě myslíš, že můžeš jako si koupit úplně všechno. A tak Cristiano Ronaldo natočí dokument, který pak vnutí Netflixu. A Netflix ho prodává. A tím pádem Netflix ztrácí takovýto postavení, že je zajímavý, že prostě vybírá tu tvorbu, vytváří tu tvorbu, nevytváří. Je to normální konzumní jako společnost, která když přijde nějaký čurek a dá jí peníze a dá jí to dílo, tak oni si ty peníze i to dílo vezmou a jebnou ho a budou ho všem nabízet. No, takhle funguje vydělávání peněz. Ne? No, ale tak je to špatný přece ne. Je to špatný. Ne? Pak nemůžeš na druhou stranu říct lidem, že my se snažíme podle složitých algoritmů vám doporučovat to, co by vás zajímalo. Protože já třeba, mě by třeba nezajímal ani dokument Cristiano Ronaldo, bych se možná podíval. Je teda ale vzhledem k tomu, že na Netflixu koukám jenom na westerny a na La La Land, vole. Tak ty vole, na jakém základě mi to doporučí ty vole dokument I'm Georgina, vole? Protože kopačka. Ale to ten, jak to ví ten Netflix? To ví, Netflix ví všechno. Tak on se v tom případě. To jsou právě ty terms and conditions, vole, který nečteš. Tak to mi přijde divný. Asi když ty to zapneš, tak to doporučí i tobě. A proč to doporučí tobě, když ty nejsi kopačka? Mě to nedoporučilo, mě to tam doporučí. Nemám. Mě to tam nemám. Mále máš. Já jsem si to nic takového nevšiml. Tak otevři, vole, tady Netflix. Ne, já jsem můžu otevřít. Že to tam bude. Tak, dámy a pánové, v tohle chvíli se náš podcast stává interaktivním, protože Vicky právě na svém iPhone no, otevírá. No, to, ne tohle vůbec, jako ten, ty algoritmy... Teď se vzrak to. No, jsme, pojď, mám vyplýzvanění, protože jsem služený člověk, než nečím. Schválně, koliká ta bude Georgina. Takže, že mám jít rovnou do pořadu? Ulici. Ne, tak tohle je novinky týdne, vole, dej, ne? Novinky týdne, jo? No, to domácí. Tady, a, čtvrtá, vole. Pátá. No, a proč ti to doporučuje, vole, proč ale ti to... Ale tak to jsou novinky. Tak mi... Tak... To nemáš jako doporučeného, nebo... Tak kde máš doporučeno? To pak máš až tadyhle, třeba perly právě pro vás. No tak jeď, co tam bude. Spirit Away, máme jasno, Holy Moving Castle, Horrible Bosses, Září reflektorů, Zelená míle, LA Originals, 40 lpanic, Můj soused Totoro, Halston, ten je výborný, protože jsi ho ještě neviděl. Ne. Když jsi jmenu Doný Brasko, čokoláda. Život na naší planetě, Zizvená tvář, Život v barvě. Ty vole, divný věci ti to nabízí. Já byl odvedle. Ty to nabízí buď pohádky nebo divný film. Spáči, já byl avokán. Zmizela. 8 Mile, vole. Jo, tak jako já chápu, podle čeho to ukaz, podle čeho to vybírá. Kde je, vole, Georgina, vole? Tam nebude Georgina. Vlastně uvidíme. Ty, vole, teorie šiltajský. Princezna Mononoke, vole. A Slhář, jasně, Ozark. Ozark, no to se musím podívat na nový film. Pokračuj. Schindlerův seznam, 7 let Tibetu, návrat do budoucnosti, Stranger Things. Zase další anime, Mafiáni, Až vyjde měsíc, Ves, Into the Wild, můj nejoblíbenější film, Zmizení, Sáska na nejistu. Proč to mám Dirty Dancing, co jsem v životě neviděl, vole. Možná právě proto mi to tam... No takže takhle. Protože nežíváš čas svýho života, vole. To nedělal dokonce, protože tam bude určitě schovaná někde. Hele, jedu, není tady. Tam nebude, tam... Ale chápu, že v novinkách to je, tak v novinkách máš vždycky, co je nový prostě. Tak já, všechno, co vyjde, tak mrdnou do novinek. Tak to není, ani ty si neber osobně, to si neber osobně, to je prostě v novinkách. To je to, co vyjde, tak to tam prostě vidíš v novinkách. Tak já ale nechci vidět tohle.
Tak nevím. Tak si zruš předplatný Netflixu. No, já. A ty si opravdu určitě neplatíš, takže... Jo, počkej, tyba, to mi připomíná, že já jsem si počil na DVDčku v Americe minulý týden. Když jsme takhle u kultury, já udělám oslý můstek, no. Tak jsem si pustil na DVDčku z Ameriky ty nový Ghostbusters Afterlife. A jako ty nový, ty úplně nový, ty úplně... To už je na DVDčku. Je to na DVDčku v Americe. Já myslím, že jsou jenom ty holčičí. Dokonce i Matrix je na DVDčku v Americe. Už novej Matrix. No. A ten jsem ještě neviděl, já totiž přemýšlím. Já si budu muset jít do Ameriky, ty vole, půjčit nějaký DVDčka, no. Ale já teď ještě, než budu mluvit o těch Ghostbusters, tak já přemýšlím, já totiž jsem viděl Matrix 2 v době, kdy vyšel. To je Revelations. No, to si vůbec nepamatuju. A neviděl jsem tu 3. No, tak... A samozřejmě o jednice se bavit nemusíme, to je geniální. No, geniální. Jo, je geniální. Jako, myslím, že to je furt nadčasová věc. A třeba dneska, jako, myslím, že to s odstupem, kolik to je? 30 let, ne, 20 něco. To je 98, jen podle mě Matrix. Mluv, já se tím podívám. Tak to je 20, nedokážu počítat. To nemůže být 24 tak starý, ne. 24 let. Je fakt, že jsem chodil 99. Tak 99. A já mám doma originální, mám doma opravdu originální CDčko soundtrack z toho. Z toho roku. Ne, ten modrý právě, ten tady, ještě než to bylo zelený, to bylo modrý. A mám ho, měl to vlastně kvůli těm, že kvůli Rejček in the Machine. Tak ono ta zelená, a ta zelená a modrá je podle té reality, jestli jsi v realitě nebo v Matrixu. Vykradený, vole, jenom, vole, kašmír od Led Zeppelin. Ten úvodník je druhý riff. Jo. OK, tak to je jasně kulturní vložka. Ale... A potom jsme se tady minule bavili, ne? Matrixu? No, ne, minule, já nevím, třeba před půl rokem, ale já jsem říkal, že jsem si dával rewatch a že mě zaujalo... A ty teď si říkal, že jsi to neviděl? Jedničku, teď mluvím o jednice. Že mě zaujalo ten grading, to barvení toho filmu, že když je to v realitě, tak je to modrý, a když je to Matrix, tak je to zelený. Ten grading. Jo. No, ale... Jo, tam hraje Monika Bellucci, hraje ve trojice, ne? Nebo ta hraje ve dvojice. Já jsem to právě neviděl. Je to HBO, no, ale proč o tom mluvím? No. Abych se dostal teda k jádru pudla, takzvaně, jak se říká. Tak, jsi viděl Krutitele duchu? Ne, já přemýšlím, jestli se vám podívat na ten nový Matrix, jako bez toho, aniž bych teď viděl ty dva... No prej ne, když ten na to už se navazuje, prej. No to, jo, no to právě jsem neviděl. To říkají. Já jsem to neviděl, takže nemůžu tvrdit. No. Taky si asi půjčím po Americe DVDčko, no. Mimochodem, všechny tři starý Matrixy jsou teďko na HBO Go. To vím. Který jsem zrovna zrušil. Fakt? No, protože jsem si to platil asi 2 roky a viděl jsem to třeba 2x. Jsem to vždycky otevřel a zjistil jsem, že tam úplný hovno. Harry Potter je tam třeba kompletní. Nesnáším Harry Pottera. A Pán prstenů a Hobbit. V Hobbit jsou tam prodloužený. Viděl jsem Loni o Vánocích všechno. Na Netflixu. Loni o Vánocích jsem viděl všechno. Já jsem teďka něco koukal na HBO. To mi zase stačí na 10 let. Nejsem Jarda Konáš, promiň, abych se na to díval každý večer. No. Nevím, na co jsem koukal. No to je jedno, ale tak proto jsem se s tebou chtěl poradit. Tak dobrý, takže musím se na to podívat, nemůžu si to pustit. Vole. Já jsem to neviděl, takže nemůžu tvrdit, ale co jsem čet nějaký bezspoilerový recenze, tak tuším, že to přímo odkazuje na to pokračování. Ale vím hovno, takže nemůžu tu říct, jestli... Já jsem se zase díval na Kamila Filu. Teď nějak špehoval tu svou ženskou? Nebo to je fuka? Ne, to myslím, že to je on. Nějaký dokument o něm je natočený. Sám o sobě. No, se rozjíš se s ženskou a pak se na detektiva Bíš míroval. Ale to je zajímavý, to jsem... Já se na to asi nechci dívat, ale jako nepochopil jsem, proč tam jako hraje sám sebe ve vlastním dokumentu, který je o tom, že špehuje nějakou ženskou. No, ale to je asi dokument, viď? On je velký feminista. Je to gentleman roku, vole, asi 3x za sebou, no. No. To je jedno, tak ale... Sám sebe hraje v dokumentu a když je to dokument o něm, tak kdo by ho měl rád? Já vím, ale chceš, aby vyšel o tobě dokument o tom, jak špojíš svoje ženskou? Ježíš, to je jako když ty vole Mark Zuckerberg dal Fincherovi peníze a řekl, napiš ty vole krásný film o tom, jak já jsem založil Facebook, vole. Fincher, vole, udělal, vole, všechno zjistil a napsal, vole, ten scénář k tomu, kde Zuckerberg je za největšího zmrda. On mu řekl, tak na to nedám ani korunu a on řekl, tak to nevadí, já už jsem se na to sehnal úplně jiný financování, vole. A udělal to ven, ty vole, to jíste jako svině. Social Network. Social Network je od Finchera, jo? No, jestli. Jsem ani nevěděl. Já jsem to viděl, že to vyšlo. To je strašně, vole, to slyšíš a vidíš. Ty jste zasleješ nějakou, ty vole, tu... Prostě to jsem si včera koupil, lehce odbočím ještě před Ghostbusters, pivovar Obora, zmrzlina. Takže nějaký kyseláč, kyselý. Kyselý kyseláč, nevím, počkej, jdu ochutnat. Ukaž.
Nepej to. Ty vole, nebo... Nepej to. Jenom jsem si čuchnul, ale... a ježi, se mi vole zblí chloupky v nosu. Je teda výborný, vůbec nechutná to teda vůbec jako zmrzlina. Ale je to kyslík si. To... Co to máš teplý? Lustrious Lonely Virgin. Je to docela teplý. Už to asi nebylo úplně jako francouzka, francouzště. Protože to bylo angličtě. Aha. Takže. No, takže, krotitelé duchtů, Who you gonna call? Takže hraje v tom ten kluk ze Stranger Things a hraje v tom ten Ant-Man z Marvelu, který chodil s Phoebe v Přátelích. Mike. Jo, jo, a to je jako, to je teda zajímavé, že ho znáš, ty vole, jsou nás takový debilní role. On je docela dobrý komik z jiných filmů. Hrál, vole, Ant-Mana v Marvelu, aby je to Phoebe kluk Mike? Je to tak. No? V co jiném hrál, vole? Desítkách dalších. Děkuji, nejsi schopný říct jeden. Protože hrál v tolika. Vole. No tak řekni jeden jediný. Já si nepamatuju všechny ty komedie. Všechny jsem viděl. Mike, který když já bych nedokázal říct ani ty dvě, co říkáš. Mike, který se rozvedl s Phoebe a Spider-Man ho, vole, nakastoval jako mravenčáka, vole, do Avengers. A pak zachránil svět před Thanosem. Hele, nevím, co si o tom mám myslet. Tak, hlavně tak. Myslím si, že opět... Já jsem se na to fakt těšil a pravidelní posluchači našeho podcastu si jistě vzpomenou, že jsem se díval na trailery, který mají víc. A viděl jsi ty holčičí Ghostbusters? Jo, to bylo strašný. To byla strčka. To je třeba jeden z nejhorších filmů, co jsem už životě viděl. A to nemám nic proti holkám ani Kamil proti Fila holčičí. Ti dostane prdel. Má na to, vole, pracky. Ale ty, vole, jako já mám zase, vole, kámoši Jirku Procházku. To je pravda, já jsem vzpomněl. Jsme feláci. A... Jako, když to začalo, tak jsem si říkal, ty vole, super, hraje si to, hele, je to klasika, stejně jako Stranger Things, hraje si to prostě s těma odkazama na ty věci, které máme rádi, jako, nevím, Goonies, prostě a tyhle ty věci, jako z těch 80. a 90. let, jsou tam tyhle ty popkulturní odkazy, těma je to fakt jako namrdaný, ty vole, jsou tam jako záběry, že se třeba na televizi a tam jsou Gremlins a takovýhle, prostě jako jsou to... Takže to je jako pátý díl Boba Fetta teďka vlastně. To jsem ještě neviděl, tak k tomu se potom dostaneme, ale tak jsem si říkal, to je jako je to dobrý, ale ty vole, pak to začne být jako ten příběh nebo to samo celý o sobě, mi přijde strašně plitký, je to takový jako... Moc dlouhý. Kdyby to třeba bylo o 3/4 hodiny kratší, tak by to bylo super. Asi takhle. Jakože byl takový půl hodinka svižná. Myslím, že nebudu spoilerovat, protože to všichni očekávají, že tam objeví i herci původních Ghostbusters. Všichni, ale asi ne. Všichni. Všichni se tam objeví. Tak... Vzpomínáš si na princeznu Leju ve Star Wars posledních? Ježiši, tak, to snad ne. Tak moudří už vědí. Ne, ty vole, jako vážně. Ano, určitým způsobem si zahrajeme na... Copak jsme si nepoučili, ty vole, po týdenství. Ne. Ale aspoň nemluví. Ty pičo. Já to víc nebudu roztírat, kdyby se na to někdo chtěl podívat. Jako, není to špatný, je to takový ten film, který si pustíš, vole, a můžeš, nevím, u toho třeba si stříhat nechty, vole, na noze a na rukou a vole, mu nic moc nepřijdeš a pobavíš se u toho. Jo, jakože u toho můžeš dělat ještě nějakou jinou nenáročnou činnost. Starý herci se tam objeví až na konci a přijde mi to, že to je teda naroubovaný, ty vole, tak jenom, aby to tam jako bylo. Přece Bill Murray by nedělal nic debilního. To jsem si tak říkal, je tam. Když on fakt hrál s tím holčičem. No. Je tam. Je tam a je to... Že došly prachy? Teď Bill Murray musí mít hromady. Já si myslím, že ono to na tom papíře, já si totiž myslím, že to na tom papíře, jako ten jako scénář, to vypadalo mnohem líp, než potom, jak je to natočený a sestříhaný. Otázka je, kolik věcí se jim mezi tím postralo, třeba těžko říct. Ale, jako, říkám, není to špatný, ale čekal jsem... No, říkáš, že je to špatný. Čekal, protože já jsem, ale tomu se říká přehnané očekávání. Že? Já jsem na tenhle film sázel jako na nejlepší z těch takových těch zábavných filmů, jak jdeš prostě do kina, jak je ten Matrix a další, prostě jako, že se jdeš prostě pobavit. No. Nehledáš v tom žádný hlubší jako význam, no. Tak jako, nevím, já fakt nevím. Spíš se mi to nelíbilo, než se mi to líbilo. To já jsem za smutnej teda. Já taky, no. Ale říkám, dá se to počít v Americe na DVDčku, takže nic vás to nebude stát. Jsi... No a prosím tě, tak mi řekni, přemýšlím, jestli já jsem něco viděl. Teď jsem o tom mluvil a říkal jsem, že se k tomu dostanem. O čem? No to nevím, jsem to mezi ním zapomněl, že jo, zase.
Ty jsi říkal, že jsi něco viděl. No, díval jsem se, dávali role... Lawrence Arábie dávali o víkendu na ČT2. Co? Lawrence Arábie, jeden z nejlepších filmů. No tak teď to zapomenu úplně. Hraje Peter O'Toole, ale teď jsi říkal, že jsi něco viděl. Z nejlepších filmů, jako vůbec to jsou. Teď jsi říkal, že jsi něco viděl, ale jako jsem říkal, že se k tomu dostaneme. Jako Georgina, vole? Ne. Teď, ty vole, tak já to stopnu a přetočím to, nebo já nevím. Jako Matrix? Ne. Ne? Já nevím, co bych viděl, nic. Tyve, teď se naši posluchači a diváci rvou vlasy, ty vole. Jsem dement. Ty to je tohle, já taky, ale tak víš, já si nic nepamatuješ. No, já jsem o toho něco vyprávěl, ty jsi tady hrál na mobilu zase, ty vole, Snakea, vole. Ne, vyprávěl jsi, vole, o tomhle tom, ale nevím to. Já možná si vzpomenu za chvilku. Dobře, tak budem mlčet do zíby. Tak jo. Ne, to už jsme zkoušeli minule, to trvá moc dlouho, vole. Dobře, tak pojď ke kultuře, ať to trošku naředíme. Ke kultuře, no tak já mám zprávu z dneška, říká ti něco jméno Tomáš Kimpl? Ne. Tak prosím tě, Tomáš Kimpl už po třetí vyhrál v britské soutěži The UK Songwriting Contest. Takže to Čech, předpokládám, že o něm mluvíme. Je to tak a vyhrál v kategorii elektronické a taneční hudby. Uspěl se skladbou Wi-Fi z aktuálního alba Colonel Panic. Někdejší student Pražské konzervatoře a žák Michala Kocába získal ocenění už v roce 2015 a o rok později do letošního ročníku se přihlásilo autoři z 84 zemí a přihlásili téměř 10 000 písní. Soutěž se konala v roku 2002, mezi poroci, vole, jsou nějaký, vole, muzikanti od Stinga nebo od Eltona Johna. Okay. Takový ty muzikanti, jak to moc neuměl, tak budou soutěžit. Nájemný vrazím, říkám. Proč ty si, ty vole, nic nepřihlásil do soutěže UK Songwriting Contest? Já jsem složil českou píseň, takže nemůžu si přihlášovat. No, kdyby si slyšel tady Tomáše Kimpla, vole, já se samozřejmě všechna čest, nejdřív je nutno dodat, že to je hezký, když nějaký Čech něco vyhraje v zahraničí, na druhou stranu hudba nejsou závody. A za třetí, ty vole, to zní jak ty vole Mike Oldfield, ty vole, jako. A ten je dobrý Mike Oldfield. Tak dobře, tak si pustu, vole, Tomáše Kimpla, vole. Já bych třeba v roce 2022... Moonlight Shadow, vole. Já bych třeba... Essence 90. Já bych v roce 2022 chtěl poslouchat jiný věci, než Michael Oldfield. To se na mě nezlobí. Mimochodem, když jsi u těch 90. viděl si ten seriál už? Na české televize. Ty kriminálky? No. Koukám na to, no. A líbí se ti to? To přijde asi normálně. No, normálně bych to taky jako popsal. A vlastně se mi líbí, jak je to jako vlastně natočený. Jak je to, jak se tomu říká, kostýmy a tyhle ty věci, scenografie. Jo, celkově, jakože tam je... Ale ty herecký výkony, vole, já jsem viděl za tím první, já jsem chtěl... A tak tam hrajou herci z ulice a Sokol, z partičky. Já jsem si chtěl vydloubat oko. No vidíš, čestný role Mázl, nebo jak se jmenoval, zabili ho Mexikánci. Ty vole, tomu ten začíná. To je, tady vidíš, ty vole. A to já to vím, vole. Ale tak zapíjí, já jsem viděl taky. Neviděl jsem ten díl, ale slyšel jsem o tom. A ty si říkáš, tak ty tady máš seriál. No, pokud vy nevíte, tak Ordinace růžové zahrady, tam hraje Petr Rychlý, Česmíra Mázla, který během toho seriálu mu umřelo asi 12 ženských a on se 13krát oženil znova. Pak to bylo nutné. Pak ty herečky vždycky buď porodili, nebo chtěli do jiného seriálu, tak je prostě zabili. Ale já jsem se svojí první holkou díval na ten seriál. No. Takže je vidět, popřes. Že už je to starý. Je to jak svině, jak svině. Už tam byl Česmír Mázl z té doby. No jasně. No a o 15 let mladší. Bo. Já jsem to našel na YouTube, tu scénu. Jo? A tam stojí nějaká herečka s nějakým hercem. A přijde tam chlap v saku a řekne, Česmír Mázl byl zavražděn. A oni, cože? A nejednou se rozhraje. Jako nějaký klavír, vole, aby jako navodil atmosféru. A on říká, jel se skupinou doktorů někde, vole, v Mexiku a jeli, jak to říkal, vyučovat nové, vole, porodní asistentky, ty vole, do nějakého, vole, slamu. A autobus byl přepaden mexickým drogovým kartelem a Česmíra zastřelil. A ty si říkáš, ty vole, když už neumíš psát scénář ani pro takovýhle kus hovna, ty vole, můžeme. Jako ty jsi ho mohl tak krásně zabít. Podle mě to je nějaký trolling od někoho ty vole, z těch scenaristů, že už je to tak sere, že už říká, hele, pojďme tam na tuhle sračku, pojď nám to stejně klapne. Ale tak přece tam musí pojďme být... Pojďme se co největší sračku, schválně se to klapne. Ale tak scenarista, tam musí být nějaký režisér, nějaký dramaturg, někdo nějaký, kdo to třeba schvaluje v té televizi. V té televizi přece musí být někdo, kdo to vidí. A říká si, hoši, tak už se posralo. Hele, jako to mi připomíná, no, to je jako s klientama ve studiu, jo. To je... Ale inside info nějaký proběhne. Jo. No, neřeknu žádný, že já mám, že jo, MDAčka, takže já nemůžu, nebo jak se tomu říká, říkat něco vlastně. Já vlastně nemůžu říkat nikomu, že jsem se vlastně ani živím. Prověrku.
Tak, na rozdíl odvrátit. Jí taky nemám, ale aspoň dodržu. Tak pak můžeš skartovat tenhle díl. Ale, no, tak jako většinou je problém, že ten klient buď, když, čím je to debil. Tak, a děkuji, že jsem to... A nebo je debil, až ti mám peníze a myslíš si, že víš všechno jiný. Tak je to většinou. Jako, taky jsem se někdy potkal s nějakýma lidma, no. A hlavně podstatná věc, papír snese všechno. Takže to je, když to papír se se všechno. Je to, ale je to taková sračka. Je to, ale je to bohužel v tomhle tom odvětví je to pravda. Protože scénář opravdu snese všechno. To potom, že už vlastně na to nemá žerce, jak to natočit, to prostředí a další věci, to už jako někoho potom moc nezajímá. Ale tak nemůžeš Česmíra Mázla zabít, ty vole, v Mexiku. Jak vidíš, můžeš. A proč by mexický drogový kartel zabíjel gynekologa, ty vole, z nějaký, ty vole, růžový zahrady, ty vole? A co tam jel dělat hlavně? Když jsi říkal vyučovat, vole, ty? Ale když jsi tu primář, ty vole, tady v nemocnici, tak co má co jezdit někoho vyučovat? Ještě do Mexika? Tak si to dá... jako nemají Američané, co by je učil? Když on neuměl ani španělsky. Proč by tam jezdil? Máš průvodce, vole. Tak třeba jel na dovču a spojil to i jako s pracovním výzvem. Takže podvod. No, klasická dotace, dostal dotaci. Dostal dotace, vole, a jel na dovču. A tam se ufetval k smrti a tak řekl, že překlám aspoň tohle. Mně se dá, že se nepamatuješ to, o čem jsi chtěl, že jsi viděl. Já jsem nic neviděl. Ale já se hlavně nebudu pouštět, takže a třeba si na to vzpomenu příště, to nevadí. Ale nebo nám to napište. Nic nám nepište. Proto. Napište nám to. Mimochodem toho, já nevím, jak se jmenuje ten herec z té partičky, vole, hraje toho Jonáka. Jako, Novotný. Jako všichni adorujou, jako, jak to nádherně zahrál. Zahrál, dostal paruku a stál a mluvil. jako ty vole, přesně to jsem si u toho říkal. Já jsem natočil a říkám, ale teda on, jako na jeho obhobu on chodil všude po těch rozhovorech a říkal, já jsem nic nehrál, já jsem prostě dostal paruku a stát, prostě normálně to dělá ten můj debilní ksich. Ale já jsem prostě natočil a říkal jsem si, kámo, ty máš fakt pravdu, ale mohl jsi tam aspoň trošku něco přidat k tomu, ty vole, jako. Ale ne, jako, tak jako oproti partice si myslím, že je dost dobrý. Ale ne, on monster. Já jsem bohužel ten díl první viděl úplně ožralý, takže já si budu muset dát znova. Tak on spíš je v tom druhém, v tom prvním tolik není. No líbila se mi, že tam je ta fotka s tím Luďkem Staníkem a... To není Luděk Staník. Je? Když on sám to popřel. Nepopřel. Tak já vím, že popřel. Nepopřel. Tak mám, jak mám to, když to dokážu, tak co? A je to on. Je tam s Karlem Gottem... S mladou Monikou Babišovou. To, no, tak, ne, to není mladá Monika. Stejně jako to není Luděk Staník. Je. I to si myslíš, nebo na to máš nějaký jako důkaz? To se jako ví. To se ví, no. Když on sám napsal, že to není, že v době pořízení té fotky vypadal mnohem hůř. Já si myslím, že se o to spíš možná veřejně distancovat, ale... Tak jako proti se odnení do něj navez Bruno Ferrari. Ale oni mají mezi sebou takový vtipný být, jako ani nebýt, oni jsou kámoši, takže... Jako, že Luděk Staník bude někdy vtipný. Tuvo, tak to bych si možná našel. Jsem mezi sebou vtipný být, to bych se možná podíval. No tak... Burzovaný bych věřil, ale vtipný. Ne, oni jsou jako, jak to říct, ne jako hunterkujou, ale... No prostě jako tak se škádlej, se Samírem. Asi zábavný. Oni jsou dlouhletý kámoši, takže... Asi zábavný. Z 90, tak překvapím. Já proč jsem na to navázal, ty jsi mluvil předtím o té módě, tak jsem se to vzpomněl, víš. O módě jsem mluvil? No, o módě 90, takže to sere, jak se to vrací. A skončil se u flanových košilí, který nevím, jak souvisí teda s 90. Kromě toho, že v 90. vole frčel grunge, vole. Půjdeme k hudbě. No, vidíš. Tak co ten Rogan? Stojíme na straně Neila Younga, samozřejmě, doufám. A jestli řekneš... Prostě pojďme to nějak... Já jsem to tak jako zaregistroval levým uchem, pravým okem a nějak jsem tomu moc nevěnoval pozornost. Zjistil jsem, že... Nebo teda, co jsem pochopil, tak Neil Young se nechal stáhnout ze všech streamovacích platform, jestli to říkám. Nechal se stáhnout ze všech streamovacích platform. Tak mi to vysvětli. Tak Joe Rogan, jako už několikrát ve svém životě si pozval nějakýho debila do svého podcastu. Mě šokuje jedna věc na začátku. Když se nevíte, kde je Joe Rogan, tak to nehledejte. Je to ztracený čas. Počkej, někdo z našich posluchačů jako neví, kdo je Joe Rogan. Myslím, že spousta lidí neví, kdo je Joe Rogan. Jako třeba, abych byl rád, napište nám do komentářů. Myslím, že spousta lidí ho nezajímá jako takovýhle lidi. Jako. Je to, vole, je to rasista, ty vole, je to ty vole jako egomaniak, je to ty vole boomer, jako kráva, je to člověk, který žije z minulosti. Jako. No hlavně jsem říkal, že je to Joe ten. Ne účastník, ale moderátor reality show, a teď jsem zapomněl, není to... Fear Factor. Tak, Fear Factor. Faktor strachu. No, každopádně mě třeba šokovala věc, kterou jsem nevěděl. Tak je to Američan. A to je, že
každý týden si ten jeho podcast stáhne, ne poslechne, ale stáhne, že jo, ty máš tam Spotify, taky to domů, stáhne 200 milionů lidí. No. Což není zase tolik víc než nás. Správně. Kolikrát máme více jak 200. Ale zpátky k tomu teda důležitým přijde mi jako šokující. A on tam jako několikrát samozřejmě pozval nějaký obskurní tyhle lidi. Jako, a teď tam přitáhl nějakýho doktora, což má být snad někdo, kdo je, byl zapletený, nebo zapletený, byl ve výzkumném týmu těch vývoje těch mRNA vakcín. A je to prostě, vole, 4 hodiny. Já za prvý nemám rád jeho hlas, takže se mi to špatně poslouchá. A za druhý je to takový jako tlachání, já nevím, mě to jako nebaví ten způsob, jako on mě jako celkově nebaví, ale tak to je ale já se přiznám, můj já... problém, že mě nebaví podcasty všeobecně. Moje veřejné přiznání je, a to podcasty mě docela baví, tak já taky jsem viděl dohromady třeba půlku jednoho podcastu. Jeho, nebo všeobecně. Všeobecně, že mě to jako, nevím, prostě mě to jako nebaví, nebaví mě ty lidi, kteří se tam většinou zve, že už no. To musí je kor někdo a hlavně se... Ten podcast má třeba 3,5 hodiny a on se k něčemu dostane v půlce třeba. Jako. No a Neil Young, což je vlastně jako hudebník. Tak to přestávat nemusíme, ne, do píči. Dobře, dobře. Ano, omlouvám se. Tak napsal... Jestli víte, kdo je Joe Rogan a nevíte, kdo je Neil Young, tak se běžte zabít a vypněte tohle podcast okamžitě. Tak ten řekl svým manažerovi, že okamžitě stáhne vlastně ze Spotify a že odchází a doslova napsal vlastně, nebo jestli to byl on, ale napsal se na něj, že you can have Neil Young or Joe Rogan, not both. Jakože buď půjde ze Spotify antivaxer Rogan, nebo já, ale nikdy nemůžete mít nás oba dva. A řekl něco jako ve smyslu, musíte se rozhodnout, jestli chcete mě nebo jeho, ale oba dva nás zároveň nebudete. Na což reagoval během řádu hodin Apple Music. A nestává se často, že já bych pochválil cokoliv s jabkem v tomhle podcastu. Protože si hloupej, jo. Ale reagovali velkou kampaní, kde byl přebal jeho nový desky a bylo tam Apple Music, Home of Neil Young. Což mi přišlo kurevsky dobrý marketing. Jako přesně, že to pustíš a je to super. Tak ono už jenom z toho názvu, že to je Apple Music, tak se hlavně specializují na hudbu. No. No jasně, jako to je, myslím, že na podcasty mají vlastní aplikace, tam toho Joe Rogana určitě mít budu. Myslíš? No, jasně. Ať má podepsanou exkluzivitu jenom se Spotify. Tak asi ne, no. Já nevím, jak to má. Tam šlo o to, že to byla největší smlouva vlastně ve Spotify všech dob. Myslím, že ji překonal jenom Prince Harry s tou Meghan Markle. Či chceš říct, že Spotify dal někomu peníze? Ty vole, ale třeba jako miliardy, vole. To jsou ty naše miliardy, jo. To jsou. No. To jsou počkej, ty. On dostává miliardy jako, všech našich na, on nás dostává muzikantů. Jako to jsem tady mluvil o tom. Asi jo, ale tak já nevím, ani jsem se nespomněl na to, o čem jsi chtěl mluvit, co jsi viděl, ale na to, o čem jsi mluvil před půl rokem. Takže počkej, get from. Hledáš tu částku, jo. Spotify, přesně. Kolik dostal? Je to 100 milionů dolarů. A je to exkluzivní kontrakt, že bude jenom na Spotify. 100 milionů dolarů dostal. Tak krát 25 třeba. Jak 25? Tak dělá jen v kolik dělá? 3 týdny? Nebo 3 měsíčně? Ne, jako krát 25 korun, jako, tak to je na český 25. No tak to asi 2,5 miliardy. Všichni to není krát 250, krát 25, ne? No tak když je to 100, tak kolik je 100 krát 25? Já nevím. Jo, to je tam řád vlastně. No, se myslím teda. No to je jedno, je to prostě hromada peněz, že jo? Jo, to si tak pěkně, no. No tak ty vole, ty jsi tady dneska odlhaní. Ale je to prostě hromada peněz na to. A pokud je to exkluziv kontrakt, tak pochybuji, že nebude Apple Music. Kolik se to bylo? 100 milionů. 100 milionů? No, dolarů. To nevím, jak napsat to číslo. To, takhle? No, to je jo, tak to bude, to už bude pořád. No. No? Karel Janeček má spolu. Karel Janeček mu nám to přečet, tohle číslo. Ty vole, co to je? 2,5 na 9. A proč? Ty vole, už ani stará dobrá kalkulačka nefunguje, ty vole. Protože to není kalkulačka, protože to je, vole, iPhone, blbej, vole. Co jsi chtěla teďka? Je to zkusit ještě jednou, jestli něco nezmění? Jakože víš, ale to tam víš, že je to, ty vole, jakože šílenství je opakovat ty samý věci a očekávat jiný výsledky, ty vole. Ty jsi normální blázen. Jsi to opravdu udělal znova, vole, jestli se nestratí něco jiného. A prosím vás, když dáte do iPhoneu 100 milionů krát 25, tak vyjede 2,5E9. Třeba mají lidi úplně jiný iPhone, už je lepší. Jak mají takových těch výsledků. Tak já už se nemůžu spolehnout ani, počkej, když to takhle otočím. Proč je to červený? Jo, hele, počkej, no, protože jsi mi do toho klepnul, to mám noční režim. Jakože takhle, že to klepneš, jo? Dvakrát.
To je dobrý, jak si děje. Proč já to nemám? Protože nemáš iPhone. No, ale já se to musím zrušit, protože to dělám omylem. Ne, hele, počkej, takhle jsem to tam vejde, když jsem to dal na ležáka, tak se mi to tam vešlo. Tak je to opravdu 2,5 miliardy dolar do českých korun. No. Jo. No, každopádně na obranu právě Spotify teda zaregistroval s tím, že odešel Neil Young, Joe Rogana se nechala. Na jeho obranu teďka přišla Johnny Mitchell, která řekla, že taky nechce být na Spotify. Johnny Mitchell je jedna z nejznámějších jako zpěvaček, jako třeba vůbec. To je country nějaký. No, je to takový folk. Já už vím. Pro mě nejoriginálnější odpověď, kterou jsem viděl, byl James Blunt, který napsal, že... James Blunt. Forky. Pokud James Blunt napsal na svůj Twitter, že pokud Spotify nesmáže, nešmaže Joe Rogana, tak vydá nový album na Spotify. Jo, to jsem taky zapisal. A je to fakt se to stalo. Je to autentický tweet, není to výmysl, je to fakt jako for, protože James Blunt překvapivě na takovou hudbu dělá, tak je docela vtipný. A nebo má dobrý marketing. Ne, on je jako vtipný, já jsem viděl nějaký rozhovor a on je opravdu jako docela vtipný. Takový podivný je celá, ale je vtipný. Dobře. No, takže vlastně služba Spotify na to reagovala prohlášením, že začne teda uplatňovat politiku odstraňování zavádějícího obsahu a že od počátku pandemie koronaviru odstranila již přes 20 000 podcastových epizod souvisejících s onemocněním COVID-19. Což mě zajímalo, jestli třeba smazali něco nám, ale to nevíš. Neměl jsem často zjišťovat, ale se by nám to napsali, ne? To nevím, zase je to Spotify, ty vůbec jako se nějak... To je pravda, ty si s tím moc se s tím neserou. Každopádně služba Spotify se nevyjádřila právě k Joe Roganovi, takže se z toho asi nic nezmění, no. Dobře. Já nevím, mě to přijde, můj názor na Spotify je všeobecně známý, takže ho tady asi nebudu opakovat. A pokročím teda k dalšímu podivnému... Výborně. ...egomaniakové. Dneska je to hodně o tomhle typu lidí. A Elon Musk... O kokotech. Může se jmenovat díl plný kokotů? Už ne, radši, už jsme to měli asi třikrát. Fakt? Elon Musk, prosím tě, nabídnul Jacku Sweeneymu $5,000. Ty pneš se, proč nabídl Elon Musk nějakému Jacku Sweeneymu $5,000? $5,000 není moc na to, že to je Elon Musk. A nevím, kdo je, vole... Tomu řekl i Jack Sweeney. Nevím, kdo je Jack Sweeney. Kdo je Jirka, vole, Sweeney? Jack Sweeney je americký teenager, který se specializuje na to, že má takový ty aplikace na sledování letadel a našel si letadla. Je to Elon Musk, má tam Billa Gatese a má tam ještě asi dva lidi, který jako sleduje na těch radarech. A vždycky, když Elon Musk sedne do svého soukromého tryskáče a někam letí, jasně, tak on ho napíše. Elon Musk odlítá, já nevím, z LA, vole, a když přistane, tak letěl, byla takovou dobu. A Elon Musk mu nabídnul $5,000 za to, když jako přestane tweetovat. Že se cítí jako ohrožený. Na čemu Jack Sweeney mu napsal, ať mu dá Teslu X3 a pak, že přestane. V době vysílání tohoto podcastu zatím tato se kauza nebyla rozhodnutá. Jako, to má dobrý. Se Elon Musk nevyjádřil. To je dobrý. No dobrý je to hlavně v tom, že pokud se to takhle medializovalo. Tak to bude za každý. A on mu dá tu Teslu. Tak víme, jak získat Teslu zdarma. Radovan Vávra by zaplakal. Tohle je takhle... Akce pojdou dolů. A SpaceX má Rokopice, ještě... SpaceX měl ještě jeden velký problém, podle mě. A to je jich zapomenutá raketa. Ta se totiž v březnu srazí s měsícem. Cože? V roce 2015 vynesla raketa Falcon 9 společnosti SpaceX do vesmíru satelit. To není nějak jako zajímavý úplně. A tím, že ona už neměla dostatek nafty, paliva, nebo vole, paliva se asi nafta, to je blbost, ale neměla dostatek paliva, aby se vrátila, tak i Elon s kámošima odepsali, ať si tam teda krouží. Ona je vlastně na nějakom tom gravitačním poli, takže se ví, že kdyby si Země stáhla, tak by schořela v atmosféře, protože je to vlastně železný skelet, nic jinýho prázdný. A kdyby letěla někam do hajzlu, tak co se děje, že jo? Amatérský astronom Bill Gray se specializuje na hledání těch mrtvých těles. Jasně, bordelu. A tak našel tuto raketu a vypočítal s pomocí nějakých techniků z NASA její trajektorii a zjistil, že 4. března kolem 1:30 hodiny odpoledne středoevropského času. To miluju tohleto. Jako já nevím, co budu dělat třeba zítra touhle dobou. Já třeba nevím, že je 31. ledna. A tady ty nevíš, že je, vole, 31. ledna. A tady ty, vole, Jack, ty, vole, já už se nepamatuju ani jeho jméno. Gray, vole.
Víš, že 4. března, kolem 1:30 hodiny odpoledne středoevropského času, tenhle ten skelet flákne do měsíce. Měl by za sebou zanechat kráter o velikosti až 30 metrů. A bohužel to nebudeme moc sledovat, kvůli tomu, že to bude zrovna odvrácený celý měsíce. A není to Dark Side of the Moon. No nemělo by to, říkají, že by to nemělo jako vůbec ublížit. To nebude ani vidět. Ale jako do píči, proč se zase serem do měsíce? Já teda musím, že mě fascinuje, když už teda speaking of měsíc, tak, tak mě teda fascinuje jedna věc a to náš, nebo minimálně můj kamarád Benny, který je fotograf. Zdravíme Bennyho. Zdravíme Bennyho, který je navíc i pravidelným divákem a posluchačem našeho podcastu. Ty divákem a posluchačem. Nejsem si jistý, příště zjistím. Ale, nebo nám to napiš, Benny, do komentářů. Ale on fotí, vždycky jednou za čas fotí měsíc. A po každý mě tam fascinuje ta věc, že tam je taková obrovská díra. Ten kráter klidu. Ten kráter, vole, a také z toho, vole, jsou takový ty, prostě, tam prostě do toho mrdnul nějaký meteorit, obrovský jak svině. No. A jak to na to krásně vidět, když vidíš ten měsíc jako na té fotce takhle jako přiblížený. Že normálně si to nevšimneš, že natočím, že se jako zneme. A na fotce... No to ne, protože tam nevidíš tak blízko, že jo. A ty fotce z toho jako různě to. A že se to dá vyfotit jako na tu zálenu. Jako... Tak Benny určitě umí s fotografem. Mohl by dělat fotografa Leny Schillerový, vole, takže... A ty jsi říkal ten kráter, ty jsi mu to dával nějaký název, že to myslím nebylo? Já si myslím, že to je ten kráter klidu, to je ten největší, ale nejsem si jistý. No je to obrovský, jak svině. Nechtěl bych mystifikovat, ale myslím si, že jeden z nich se tak jmenuje. Mě třeba měsíc fascinuje taky. Proto mě mrzí, že už se na něj 30 let nikdo nešloup. A to je otázka, jestli vůbec. Jakože ale... svět, ne, svět. líbil se mi teď takový mím, no, který, určitě to znáš, takový ten, jak stojí ten týpek na tom stupínku, bouchá to Šáňo, vole, a hrozně, vole, oslavuje a pak se zjistí, že je třeba na 10. místě těch schodů. Tak tohle to přesně bylo, že tam bylo jako... Sovětský svaz, že jo, a pro tam bylo právě první raketa. Sovětský svaz nebyl snad nikdy v měsíce. Počkej, no ale tam právě, proč pro to mluvím, že tam bylo první těleso ve vesnici, ve vesmíru. Sputnik. První, vole, člověk, ve vesmíru, první, vole, žena. Ještě Laika, vole. Pes, Valentina Těremoška. Všechno, a teď tam takhle jedou, vole. No já to znám všechny ty lidi. Tam je těch 9 úspěchů a na konci je to... Neil Armstrong a tak, a tam je přesně, vole, ten mým, vole, jak bouchá to Šáň, vole, první na měsíci. No, ale je to tak? Oni dokonce měli... Byl to souboj o měsíc. Oni dokonce měli první těleso i na měsíci, ale prvního člověka tam měla Amerika. No ale je to prostě první člověk, bylo to Battle of Moon, vole, a vyhráli, byli tam první. To jo, ale nebylo to Battle of, vole, Space, vole. No to by vyhráli Rusáci, jako celé zaslouženě, teda zaslouženě, Bůh ví, jako co je. No, to, ale no jako... tak zaslouženě, no, tak prostě oni se nechlubili tím, kolik těch neúspěchů tam bylo mezi tím, ano, respektive před těma úspěchama. Hmm. No, však oni to mají, vole. Tuším. Je jich hodně. Mimochodem, když už jsme skurvených komunistů... No, pojďme na to, vole. Komunisti dneska oznámili, že jaký budou... Na měsíce. To už měli, že jo? Jednoho. Vladimír Remek přece kandidoval za komunistu. Jo, to je pravda. To je náš první český kosmonaut. Komunistáky hlavně. Takže, vole, takže asi tak. No tak to je ten sovětský svaz furt, že? Tak ono, jak v té době se chtěl někdo dostat do vesmíru. Ono, se nemohl dostat ani do Jugoslávy, abys nebyl komunista, vole. Na to už na měsíc. Tak, no. Ale komunisti vyhlásili, že Průdu boje o prezidentský hrad. A teď se rozhodují, jestli budou teda jako kandidáta na prezidenta dávat buď Skálu, což je ten stalinista, ten, co vede to stalinistické křídlo, chodí pokládat kytky na hrob Klementa Gottwalda. Prostě nemá ani dobytek, který by zasloužil kopačku do držky, ty vole, v tramvaje. A nebo Vojta Filip, který má osy, ty vole, dost volna. No. Vojta Filip, komunistická svině prolhaná, ty vole, se mu zachtělo, ty vole, jít jako nahrad. Ale tak Vojta Filip aspoň můj mluvit, když už nic. Jakože... Já ho nebudu obhajovat, ale jakože... Jakože kdyby byl Vojta Filip a Andrej Babiš? Tak Vojta Filip samozřejmě. Ne. Ty to bych si šel taky hodit prázdnou obálku. Jakože umí mluvit, tak to jsou ty vole, jako já nevím, měj mluvit dvouletý děti už, ty vole. Jo, viděl jsi někdy... Jakože tato... Viděl jsi někdy zástupce hnutí ANO, vole? Jako třeba, už jsem Patrika Nachera, ale nedohlíd jsem tak nízko. No tak, nemusím si dělat srandu z vejšky, ale jako vůbec z nějakých... Tak jako dostálo mu, ty vlastně neviděl šířky. Jako, myslím, že v té politice je spoustu politiků, který fakt mluvit jako neumějí.
a o těch Filip, ačkoliv tak je to ono jako Karel Havlíček, skurvený Karel komisná, Havlíček vole. Třeba mluvit umí, ale je to úplně jako hovno, vole. Jako on sice mluví, vole, ale je to taková, vole, nůže, vole, nudný hoven, vole, že to nikoho nezajímá. Ne, tak to jsou ty zásluhy, jako, že tomu musíš dát i Tomiovi, jako. Že víš, že to úplně idiot, vole, zasraný čurák, ale, no, ale on umí mluvit. On i když neví, co, kde tu větu skončí, tak řekne, že hnutí SPD je to byl Okamura, ale zásadně proti tomu. Stavit. Tak tu větu dokončí a vlastně si řekneš, jo, jako, neřekneš, jako, takhle, ty si řekneš, že to je úplná píčemna, ale normálně když si to neřeknu. Nechci tomu věřit vůbec. Ale nebudem dávat zásluhy komunistům ani tomu Okamurovi. Dobře, tak než půjdeme, já bych přestoupil na ten sport možná a vzal bych to nejdřív přes NHL, než půjdeme na olympiádu, což je divný, protože já většinou tady nezačínám NHL. Hele, tady máš spoustu věcí, ale dobře, tak pojďme odlehčit sportem, ne? Můžeme přeskakovat na tom, a když přeskakujeme, je to barevnější. Dobře, takový je docela velký rekord, se stal se NHL za uplynulý týden. Říkáš něco jméno? Keith Yandle? Ne. Je to z Philadelphia a je to nový rekord, který se jmenuje Železný muž. A Keith Yandle v základní části hrál bez přerušení 965 zápasů. Okay. Přemýšlím, jak je to třeba jako na roky, není to na nějaký normální. Možná, já jsem si to neuložil takhle. Jako. Mě zasáhlo jako 965 zápasů. Každopádně ale tak to třeba 3 roky budou. Pořád hraje. Jakože za rok odehraješ 300 zápasů? To má, ne, no. 300 zápasů? Jako tak třeba 4 roky to budou třeba. Co to kytáš? Ty za rok odehraješ, ty vole, v základní části, kolik? 65 zápasů, vole. A kolik, vole, odehraješ 88 se Stanley Cupem, když jsi první? Kolik si myslíš, že odehraješ? Ty jsi blázen. Tak v tom případě to ještě víc. No samozřejmě, je to prostě třeba, vole, 18 let třeba to bude. No, neuvěřitelný, jako. To je hodně, no. No je to právě, v tom je to šokující, 965 zápasů. Já ti to najdu teda přesně, abys ty vole tohle, ty vole. Ale překvapuje mě, že ty takovouhle věc teda ty vole nechytne. Řekneš prý 3 sezóny, ty vole. Ty jsi blázen, jakože že se jeden chlap to hraje. To není, vole, že jako všichni dohromady se jim to sečte, vole. Já vím, ale tak během toho covidu oni hráli furt, že? Loni, ale takže blablabla. Tak ale už překonal Daga Jerisa, jen byl v čele vytrvalců od prosince 1986. A jedno se na ně dotáhl, zatím se mi to potřebuje vstřel, blablabla. Na ledě strávil v tom zápase 12 minut, Ježíši Kriste, 16 let teda. 16 let, ty pičo. 16 let v kusu. Bez přerušení jako. Jo, tak je to, že, ne, jako, že se tím prostě musí vynechávat jako zranění, vole, a prostě jedeš, no. Vyhybat zranění. No. Nevynechávat, teď jsem myslel, jako, že to vynechávat. Ne, že se tě nesmí prostě zranění, musíš prostě no, hrát, jasně, hrát, no, hrát. No to si myslím, že největší problém, že jo. Tak třeba ne, tak třeba tady tenhle týpek je prostě ze železa, proto se jako... A nebo hraje, vole, ve čtvrtý léně, anebo sedí. Začínal ve fit, tak musíš hrát, ne? Když budeš sedět, tak se ti nezapočítá. Musíš nastoupit. Hraješ čtvrtou brázdu, vole, někde. Tak já nevím. A teďka je v Arizona Coyotes 9 sezon. Aha, tak on byl potom ještě... Počkej, jak on toho má, ty vole, kurevsky dost, ty vole. Začínal ve Phoenixu. 2627. A skončil tam. Pak byl Arizona Coyotes, kde působil 9 sezon. No, ale tak pak New York Rangers. Ale Phoenix, Arizona je to stejný. Vole. No tak dobře. Pak šel do New York Rangers. Krát, co to před... Pak byl na Floridě. A byl několikrát byl se blízko konce. Začátku minulé sezóny se s Panthers. Málem už nevyšel do sestavy. Nebo když mu v listopadu 2019 vyrazili několik zubů. Další den však naskočil do zápasu s obličejovým krytem. To ty vole jako hezký. Mně se jako líbí takovýhle příběhy. Jo, to je hezký. Že frajer prostě hraje ty vole furt. Což ty máš vlastně, kdyby si spočítali tobě zápasy týdně, vole, jak bys ty vole taky dal docela pěknou. No jak jsou tréninky, vole. Ale no, právě, tak jako hraješ ty vole furt, na tomhle děl. Pětkrát jsem byl minulý týden, ale tak z toho jeden den jsem byl třikrát, takže to tu statistiku trošku změní. Dneska jsem byl, zítra jdu ve čtvrtek, jdu v pátek, jdu. Strašný. V neděli jdu. Strašný. Mimochodem ještě teda bych řekl, že Petr Fiala tweetoval, že na jednání s předsedou Českého olympijského výboru Jiřím Kejvalem a místopředsedou Varhaníkem potvrdil, že na olympiádu do Pekingu nepojede ani on, ani kdokoliv z vlády. Česká republika se tímto připojuje k většině zemů diplomatické EU a USA, které nevyšlo toto. Ale přeji spousta úspěchů. Když jsme o tom,
Olympijský svaz už zveřejnil odměny na olympiádě. Víš, kolik... Prachy. Za medaile. No. Víš, kolik bys dostal, kdyby si v individuálním nějakou disciplíně vyhrál zlatou medaili za Českou republiku? Nevím, ale typnu si. 3 400 000. Tak ne. To 2 400 000. Ty vole, tak ale to bylo mega, jsem to ten... No tak o 30% se seknul, to je docela dost. Ale 400 000 jsem trefil. No tak dobře. Nevím. Za stříbro? Tak to bude polovina. Ne. Je to méně? Je to víc, 1 800 000. To jako není fér, ne? Když je to po půlku horší výsledek. To není. No není, je to vlastně po třetinu. A bronz je 1,2, takže bronz je za polovinu. V případě vítězství, každopádně vem si, že ty vyhraješ třeba seš, já nevím. Jak se rozjede hokej? Anna French, ty to má, vole, ta skeletonistka, máš, vole, dva trenéry, ty vole, nějakýho maséra, chlapa, co ti brousí nože, ty vole, stará se ti o tohle video toho. Pokraješ náklady. A ty pak dostaneš 2400 milionů. Jo, takhle. A teď jim to, jak musíš jim něco dát, že jo? Tak oni to asi nedělají zadarmo. 2400 milionů? 2 400 000 jsem chtěl říct. No, teď no. Jsem, vole... Já no. Vím, no, tak jsem se přeřekl, pardon. No to je to, kurva, no, dosi se přeřekl, vole. Taky jsem omlouvám. Hele. Miliarda jsem. Peníze každý charakter. Ty jsi jak Alena, ty vole. Ty vole, vidíš, když vyhrají zlato, by mohla zalípnout ten Instagram a ještě 4 kila zbydou. No, jak je to třeba? Každopádně, kdyby vyhráli hokejisti, teda, kdyby vyhrálo mužské hokejové ženstvo, nebo ženské hokejové mužstvo, dostali by do kabiny 16 milionů korun. A je tady jenom za zlato, jsem našel, jak jsem našel. Takže to každý dostane třeba plácnu... 40 tisíc. No. Což ty takový červenka si nezaslouží ani ty vole... To tam prokalíš, vole. Koruru, vole, tam nemůžeš pít. Každopádně dostali kondomy, dneska už to dávali sportovci na Twitter. Jo, tam zase začne být tady ten problém, mají, že budou prcat. Ten fór je v tom, že je zakázáno v olympijské vesničce se objímat. Jsou vůbec mluvit, oni se spolu nesmějí bavit, mezinárodní a sportovce. Při sexu. A jsou tam kamery a oni se nesmějí ani objímat. Ale každý sportovec má v šuplíku, viděl jsem to už na Twitteru, je 5 kondomů a jsou v olympijských barvách a 2 z toho jsou king size a 3 ne. Což mi přišlo strašně jako nepraktický pro někoho, kdo třeba potřebuje velký kondomy. Tak má jenom 2. A tak, zase někdo, kdo nepotřebuje... Tak vyčenžuješ, ne? Jakože žádný chlap ti nepřijde a se řekne... Hele, ty vole, mám tady 2 velký za 2 malý, vole. To by přijde dobrý, vole. Jakože bys si chodil, ty vole, bude, nejdeš si nějakýho amerického, vole, hokejistu obřího a řekneš mu, kámo, ty vypadáš na king size, dej mi ty tvoje malý, vole. Ale to většinou bývá naopak. Myslím, že mužský ego by teda takhle asi ty vole nepopustil, ale je to vtipná představa, každopádně. Tohle, to je dobrý. Ale víš, co mi teď napadlo, když máš zakázáno se objímat, co se stane, až pojedem na jezdy, ty vole. No v té vesničce se nesmí objímat. Jo, takhle. Jsem to říkal. No ty jsi říkal, že se nesmí objímat, ne ve vesničce. Ve vesničce se nesmí objímat. Ne, takže na hřišti můžou. Na hřišti můžou. Pro ty, kdo nevědí, tak tradice, která už se táhne od Nagána a od té doby nám nikdy nepomohla, když se jdou na SD, tak se střídačka objímá. Nepomůže nám ani letos. Každopádně na Instagramu Český nároďák už byly ukázané ty pohledu kabiny a musím říct, že zase jsme udělali teda slogany, že ty vole srdce každého vlastence chcí popést, ty vole musí poskočit. Uka. Takže slogany jsou jedna země, jedno srdce, jeden tým. Jo, to jsem viděl na Instagramu. Druhý slogan je člověk mnoho vydrží, má-li cíl, není to trochu složitá větná stavba. Já myslím, že na hokejste, jo. Jakože nemůžeš dát. Když máš cíl, tak to dáš, vole, něco takového, ale jako člověk mnoho vydrží, má-li cíl, mi přijde složitý. A třetí je... Jako čatá čeština. A třetí je... A tomu tady rozumíš, ty jsi tady lyrik. Třetí je... Teď jsme na řadě my. To je vůbec nejhorší. To zní jako heslo Sparty třeba. Tak jo, to se nehraje titul Sparta. Jsem rád, že zmiňuješ nejlepší fotbalový klub všech dob, když se bavíme o olympiádě. Každopádně... Vůbec nedává smysl, co jsi řekl, ale zpátky k olympiádě. Nominaci na hokejový turnaj olympijský už totiž podala i Čína, nejpozději ze všech. A jsou tam... 4 hráči z Kanady, který si tady zahráli za ten Golden Dragon. Co to nepamatuješ už? A řešili jsme to. No, pamatuju se, já si pamatuju tým Golden Dragon, ale teď nevím, kdo tam hrál. Hráli třetí ligu tady.
Vím. Poslali jsem prostě asi 40 Číňanů. Ale takhle, jinak, jsou to Číňani nebo jsou to, vole? Jsou to Číňani, je to Pang Fei Hang, Ruan Yan, Yin Ying Guo a Chiang Chudong. Každopádně ten brankář dostal třeba od Příbram 11 gólů. A útočník, ten jeden, to je ten Chudong Chiang, tak ten dal za celou sezónu gól jenom Klatovům. A dotáhl to ty, vole, olympiádu. Ale já si myslím, ten že... Ten gólman je Han Pengfei. Já myslím, že to je naposled, co o tady těch chlapek slyšíme. Jakože... Jakože... jako s tou teniskou. Ty vole, kde? Každopádně je to hustý, nedostaneš ty vole tady v Čechách 11 gólů od Příbramě. A jedeš na olympiádu. Dáš gól Klatovům, což podle mě dá jako... Teď se nechci samozřejmě ani někde jsou Klatové, ale jako... Klatovy jsou... Já bych dal gol Klatovům. Klatovy se kousek od Plzně. Já bych dal gol Klatovům. No to bys nedal. Ale dál. By se ani nerozjel na Plzně. To je jedno, ale bych ho volil, tak bych to nějak vymyslel. To si nemyslím. Ale já jsem si teď jsem si říkal, že možná ty bych přijal čínský občanství. Ne, musíš 2 roky bude hrát za to. Proto oni brali ty Američany a Rusáky, který mají ten Humlung Dragons. Jo. To takhle, a nevíš, jestli tam teda budou jenom Číňani v tom jejich týmu, nebo že to bude... Jsou tam Kanaděni, Rusáci, tohle. Jo? Jo, mě přišlo zajímavé, že jsou ty 4, co tady byly. Pak jsme se tady o tom jednou bavili. Je to zajímavé. A proto mě zajímalo, jestli to jsou opravdu Asiati. Abych byl konkrétní. Nebo... Rasově. Každopádně další věc, která mi přijde úplně šokující, je, jak jsme tady zmínili, tak se blíží zápas o Supermísu. Ano, super bylo. A bude to po druhé historii, co se to bude konat na domácím stadionu týmu, no, protože tam dostal, který se tam dostal. Ten stadion byl jako... Tože já jsem ale třeba vůbec netušil. Jakože ty víš dopředu ten stadion, ale nevíš, jestli tam ten... No to já jsem nevěděl. Já jsem myslel, že logicky, jakože prostě hraješ doma nebo venku, a tak jednou ten stadion. A ne, že to je cizí stadion úplně jiného týmu, na kterém se hraje finále. Se různě nějak půjčou. A je to... Jako Liga mistrů. Pokud se dobře pamatuju, je to v Kalifornii, v Inglewoodu, to znamená v LA. A hrají tam Rams, Los Angeles Rams. A dokonce se tam bude konat letní olympiáda v roce 2026. No ani za dlouho. Teď je, že ve Francii, tak až potom. No. No mně přijde zajímavý, protože... A přišli mi zajímavý, protože tam jsou ty druhý. To jsou ty, ne, to byl ty Rams. Já nevím, ty Cincinnati. No. Tak to je tým, který před 3 rokama byl úplně poslední. Nejhorší ze všech. Úplně strašně v píči. Pak dobrý drafty asi. A najednou ty vole zázrak postoupili proti Kansasu, který byl snad 3x za sebou ve finále, super mísy. Tak ho teďka včera porazili, prohrávali třeba ty vole 17-1 vole a vyhráli v prodloužení ty vole a dostali se tyhle ty chudáci do Super Bowlu, což je skvělý. A Rams právě... Přibych outsider. To je jakože... To má každý rád, ne? To má každý rád. A ty Rams, kterým teda asi budeš fandit ty, mužstvu z Inglewoodu, to samozřejmě. Tak ty asi teda ukončili kariéru tomu Bradymu. Takzvaný GOAT. To je to znamená zkrátka GOAT? V americkém fotbalu? Takhle ve sportu se to asi používá. Nevím. Tak G je asi greatest. Of all time? Stačí ty dvě zepovaty vzít a jak se do nich trašíš. Každopádně Tom Brady, myslím si, že to byla velká kauza, protože vlastně myslím si, že to bylo ESPN, dala ven zprávu, že Tom Brady končí s americkým fotbalem, načež všude se začali psát, prostě ježíš Tome, děkujeme ti, byl jsi fantastický, byl jsi prostě to. Načež během asi 2 dny na to se vyjádřil právě starý Brady, otec Toma Bradyho, který řekl, že jako si myslí, že mladé jako rozhodně nekončí. Takže to bude ještě jako příběh. Ono je jasný, že když prohraješ semifinále, tak se ti ty vole jako nechce, jemu je vole, já nevím, asi 42, tak jako nemáš ty myšlenky na druhou stranu. To už je celá dost, ten chlap, ale pořád, tam je skvělý ten příběh celý, jakože. Tam jde o to, že on nikdy nebyl jako žádný special, jakože on byl třeba v tom prvním draftu asi 199. nebo 200. Nikdo mu nevěřil, všichni se mu smáli, že má malou, lehkou ruku, vole, měkký, že je, vole, že nic neumí. A on prostě dokázal vyhrát 7x Super Bowl, což se nepovedlo ani některým týmům, vole.
a dokázal ty vole se stát jako největším jako hrdinou té soutěže. Jasně, ta hra mu jako sama změnou pravidel, když už se do sebe tolik nevrážej, je to spíš teďka v tuhle chvíli, dřív to bylo jako hodně o té defenzivě, hodně o tom, o těch těch, tak teďka je to spíš jako o tom, jako, že se otvírá ta hra na té rychlosti, že ti běhají ty hráči, takže jemu to vlastně sedlo přesně na tu chvíli, ale jako něco umět musel a pokud se to teda stane, tak je to odchod jako jednoho z nejlepších sportovců jako naší doby, si myslím. Byť ve sportu, které ani ty, ani já nesledujeme. Já se teda tak občas po času zapnu, teda můžu říct, jako, že ten sport je strašně jednoduchý, že? Takže když se na něj díváš a vlastně nedopochopíš. Ten sport je to pro rednecky americký. Bo. No není, že jo. Jak to, že není? Teď to většinou těch pravidel neznají samotný ty hráči. Třeba co se týká foulů. A tak to je úplně jedno, nějaký faul. No není to, zda je to tam. Co je tak hodíš u tej vole míček do vzduchu a řekne ti to? Tam jsou různý ty jo, signály, ty lepíčoviny. To... No, já neříkám, ale ty nemusíš znát jako fanoušek. Teď je jedno, asi jako základ, jestli řekne Green 66 nebo Green 60 Blue, vole. To je to by jedno, ty si koukáš na ten sport jako nezaujatý a koukáš se na hru. No, tam jsou různý, no ale právě, že když na to díváš jako správně, tak tam sleduješ různý jakoby ty, no, se nikdo nedívá, ty gesta, vole, ty signály, že jo, a tam většinou vznikají i takový ty problémy, kdy ty si říkáš, proč udělali tohle, proč běžel tamhle, vole, když to bylo jasně takhle, no protože oni se nedomluvili správně na tom signálu. Jako ty playbooky, to je třeba 400 no. různých variant, že? No proto říkám, vole, jestli si děláš prdel z toho. No ale ne, myslím, že to je úplně stupidní sport. No, je to prostě, no, máš útok, obranu, jedný útočej, druhý bráně. On vezme balón, koukne, hodí. No, ten to chytí, nikomu nenahrává, jenom utíká dopředu. Když tam doběhne, tak to položí, mají body. Když tam nedoběhne, tak buď zase útočej tyhle, nebo útočej ty druhý. A je to hotovo. Jako nejjednodušší pravidla. No, jako. Ale ne, ale takhle to není. Tak je to takhle. Takhle popisuješ fotbal normálně. Je to americký fotbal? Český. Fotbal nemůžeš chytat. Já vím, vole, ale tak když to přes... Tak to říkáš? To není pravda. No, protože to rozhraješ ze zadu, vole, kopneš tam tomu vepředu, vole, a dáš, vole, gól. No. Tak když to řeknu takhle, tak to je, vole, úplně, tak je to úplně stejný, vole. Ano, je. Já neříkám, že, já neříkám, že fotbal je nejsložitější pravidla jako na světě. Proto říkám, že tady existuje mnohem jako víc sofistikovanějších jako věcí, které jsou pod tím, když se na to díváš povrchně. A proto se na to nedívám, protože mi to přijde strašně komplikovaný. Tak to zkus schválně, uvidíš. Protože tomu nerozumím. Do hloubky. A mě se radíš něčemu nerozumím. A víc komentátoři to všechno vysvětlují k malým dítěti, jakže to tak. Asi, no. Každopádně myslím si, že normální fotbal je mnohem složitější, mnohem zábavnější, je to nejlepší sport. A Sparta je nejlepší tým. Tak dobře, si to pochválil. Jdeme se posunout o kousek dál. Z amerického fotbalu, to jsem teda v té, jaký to bude kousek. Já jsem myslel úplně jako ze sportu. Tak já můžu ještě poslední, máš dobře, tam ještě sport nebo nevím, už to ukončíme? Jo, mám, no, mám tady, ale to je jedno. Ale to je jenom, že tady projekt Saves Help přispěl 300 tisíc na děti, kteří potřebují pomoc s pohybem, respektive s pohybem, co jsou různě ochrnutí lidi, nebo jsou třeba, jak se tomu říká, když se narodíš a máš problémy s tím. Jako postižení nějaký. No, prostě, no. Dejme tam postižení. A tak to mi přijde jako hezká částka. Je, tak ty podporuješ Save Help dlouhodobě, tady v podcastu si několikrát měl ten dres. Tak minimálně si kupuju merch, pofotil jsem pro ně jako samozřejmě zadarám, bez nějaký honorář, protože nejsem kokot, jejich merch. A zrovna dneska se mi... Miroslav Kopřiva, což je bývalý brankář Slávy Kladna a dokonce chytal i za repre 18, 20. Ty vole, jako, jestli chytal někdo za Slávy, za Kladno, tak je to ty vole. No tak je to moc je to můj golman, teda můj trenér golmanský. Ze kterým jsem byl dneska na tom. Takže se to drží takzvaně, kdo nic neumí učí. Ne, on hraje za Letňany ještě furt. Tak Letňany, ty vole. Tak on už jaký starý, jo, už to starý chlap. On chytil za Minnesota Wild. To není špatný. Tak telefrér. Proč neřekl tohle? Tak v Slávě víc, ne? Tak pardon. Minnesota Wild. Slávě a repre je víc. Cože? Minnesota je ještě Wild. No jasně. Že Minnesota byla North Star, že jo? Pryč o to. A oni mají nejlepší logo, že to je taková hlava. Co ti říkal Kopřiva na trénu? Tak když to teda, tak já tady zamachru. Minnesota Wild má nejhezčí logo stejný hrál, protože to hlava, oni říkají jako zvíře, že to je jako beast, ale on to je jako medvěd. Je to medvěd. A v oku mu jde opravdu jiný medvěd. Ne, v oku, právě že... V oku má hvězdu, ale někde tam no a to, medvěd. A právě ta hvězda je ta North Star, že jo? Jo.
Protože původně mi to byla noc. Ale v té hlavě jde ještě medvěd někde. To je ucho nebo něco takového. To je možný. Ono tam těch věcí víc, ale tam je ten les, pak to, je tam řeka. Jsme to jednou vysvětlovali, to, bylo to líbilo se. Je to promakaný. Najděte to. To je jedno, takže Miroslav Kopřiva, můj trenér golmanů, tak mi právě dneska říkal, jestli přispívám na save up, a já říkám, bych nic nepřispěl, já nic nechytím. A on, ty vole, teď tady toho chytnul, teď to tady toho chytnul, ty vole. Jsi chytnul třikrát konec. Kdyby se počal covid, tak bych přispěl hodně, to je pravda. Každopádně ještě jedna věc, já mám ke sportu, a to je to, že mi přijde fascinující, že za týden začíná česká fotbalová liga, ty si tady kopanou strašnou. A přijde mi fascinující, že na to příští první kolo fotbalové ligy, která se rozjíždí, může pořád jenom 1000 lidí jako do těch stadionů. Přitom je to venku, veď? Přitom je to venku a je to prostě úplně jako, když si vezmeš, tak ty vole, jako vo víkendu byla narvaná Roxy na Kimo & Crooked, ty vole. Každý večer víš fotky z Eptiku, z Lucerny, z diskoték, ze všech barů, který jsou narvaný lidma, bez roušek, bez respirátorů. A na fotbalové utkání, kde ty se musíš prokazovat všema těma epidemiologickými nařízeníma, buď míčtečku, nebo vole, potvrzení o prodělání, nebo negativní test. Tam konečně a jsi vole, na stadionu pod otevřenou střechou, stejně musíš mít ten respirátor na té tribuně, jedno, že nikdo nedržuje, ale ta povinnost by tam měla být. Když ti vole třikrát přijde říct, vole, ten, že tě vyhodí, tak se prostě dáš na těch 45 minut, si myslím. A stejně na fotbal může být jenom 1000 lidí. A fascinující nejvíc mi přijde, jak fotbalová federace ani ty kluby potom nějak jako netlačej. Jakože za ten poslední měsíc jsem třeba neviděl, že by Sparta, ať se kopnul vlastního hnízda, že by vole Daniel Křetínský nebo Tomáš Rosický vyšli a řekli, apelujeme na Petra Fialu, vole, a válečního ministra, vole, ať už se znesere, vole, do války rusko-ukrajinský, ale věnuje se naší války, ty vole, a puste nám lidi na formál. Neviděl jsem to. A fačer, ty vole, to je žumpa, že jo, to je prostě strašný. A neviděl jsem, že by nikdo ty vole tohle zmiňoval. A přijde mi to opravdu jako problém. Tak asi vole. Puste lidi ty vole fandit na fočo. Tak asi pro, nás, asi, to stejně, asi, nás to stejně přestane bavit za chvíli. Uvidíš dva zápasy a budeš tak znechucený, že řekneš ty vole seru na to zase napadne. Právě a možná zjistil, že stejně ty sponzory jim dávají prachy i tak, že ty diváky vlastně nepotřebujou. Jako fotbalový pro fanoušky, vole. Český. No jasně. Ty vole. Český nechovaj se. Já mám tričko, na kterém je napsáno Český fotbal pro fanoušky. A moc nefunguje, ale. To tričko funguje úplně normálně záře. Ty vole, dobrý, má 3-4 na krk, na ruce, to je dole, vole. Normálně pěkný tričko. Hele, když jsme teda ukopaný, nechtěl jsem to vlastně ani zmiňovat, že mi to přijde zbytečný a ty mi s tím pošleš do píči. Ale, jako žižkovský patriot musím zmínit, Viktorka Žižkov získala nájemní smlouvu na 30 let za symbolický nájemný. Ta kauza, jaký jsme ty párkrát už jako zmiňovali, ale udržbu stadionu si klub musí na vlastní náklady zajišťovat sám. Praha 3 dokončí investice za 25 MW na tribuny, taky na píčoviny. Ale mají tam důležitou podstatnou věc, že pokud by se Viktorce přestalo dařit a spadla do vypadla z druhé nebo třetí ligy, tak jim skončí ta smlouva. To se může klidně stát. To se klidně může stát, no. Ale líbí se mi, že s pulpitlem, ty vole, to není žádná starost, vole, jako žádná radost, to je jako idiot, tak může trénovat, ty vole, jako. To já nerozumím, ale... Hele, za mě, já jsem tady řekl několikrát, nemyslím si, že je fér, aby město nebo městská část vlastně má fotbalový klub. No což tak není, ale... Co není? No, tak jako oni jim jako odpouští peníze, že jo, prostě. No protože jinak by to bylo v píči. By to zaniklo. No ale chápeš, že oni tady vezmou jako tolik peněz, který by mohly být využitý jinak, pomoct někomu jinému. A místo toho prostě tady jako podporují. Ale tak jo, tak a fotbal tak je v České republice profesionální sport. A já nechci být zajímavý, já mám Viktorku Žižkofra, co já se tam nachodil a dodnes tam rád chodím. Nejlepší klobásy v Praze, skvělá tribuna, hoši moje hrnaně, mám rád Viktorku Žižkov. Ale jakože nedokážeš se na sebe vydělat. Proč ti má dotovat ty vole jako městská část? Hele, očividně si na sebe... A to samý ty vole kolchoz 1905 tady dole pod kopcem. Ani očividně asi, teď jsme přišli na tu zprávu, tak jsme přišli na to, že asi nepotřebuješ ani fanoušky k tomu, aby si spotřeboval na sebe, respektive mohl na sebe vydělat. Tak, no, tam to, ani v první lize, vole, tak... No a tak jako...
Ale tak tam jsou ty kluby, kterým to prostě lepí nějaký majitel nebo dělá nějaký sponzory. Ta Viktorka Žižkov je prostě dlouhodobě v píči, kvůli tomu. Já si na nemyslím, že to pod... za všechny ty kauze. Tak jako zaplatí. Hráli loni vlastně hráli na tom proseku, protože Žižkov neodpovídal tomu. Oni teďka hrajou třetí nejvyšší soutěž. Což není jako žádná sláva pro takový dvě. Já jsem byl ty vole na zápase ty vole Viktoria Žižkov Glasgow Rangers ty vole v poháru UEFA Nestra. To je vole. Kde ty vole František Kučera chytil penaltu ty vole. Prvním tomu. A ty vole Žižkov hrál jak Spartesu. Franta Kučera ten hokejista? Franta Kučera ten hokejista, nevím, František Kučera ten brankář fotbal. Když Petrček může chytat hokej, proč by Franta Kučera vole nemohl zajímavý. Chytat fotbal. Skoro byl zrzavý. Ale jako prostě Viktorka Žižkov je prostě skvělá, ale mrzelo by mě, kdyby zmizela z fotbalové mapy a vlastně z jakýkoliv mapy, protože v chvíli, kdy město vole řekne, nebudem dávat vám peníze, ten klub zanikne a na tom místě prostě do dvou let vyroste ty vole... Kancelář, no. No tak to v podstatě jako udělali, oni jenom řekli, že dokončili tu tribunu, protože prostě vzhledem k tomu, co se tam teď odehrávalo, jestli se jako někdy kolem, tak tam už to vypadá úplně jinak. Tam už jsou kancly. No jasně, no, ale je to a problém. Okolo, a mezi nimi je vole ve vnitrobloku stadion. Já přeju Viktorce sportovní úspěchy, ať si jí daří, což teda nebude moc pejt s půlpytlem, ale ty vole... Dobře. Nemyslím si, že město nebo městské části by měly... No já s tím souhlasím. Dávat peníze profesionálním sportovcům. Tak ať tam hrajou děti, vole. Ať tam hrajou městský, ať tam hraje dorostenecká liga, ať tam hrajou děti. A platí se trenéři mládeže, ať to tam zůstane, ale trénují tam děti. A jsem s tím v pohodě. Město má podporovat vole sport mladých, protože to se neděje. Sedí u počítačů, hrajou si s telefonama, nesportují. Tak to můžou mít ale na tom tréninkovém hřišti, který je na Vítkově. No ale tak jako říkám jako příklad. Ale město jako samo o sobě nemá podporovat profesionální sport. Proto se to jmenuje profesionální sport. To já souhlasím. Nebo to já vím, že je to nepřijde. A to já mám fakt rád Viktor Žižkov. Já souhlasím. Ale tak jako tady. Co z toho jako chápu, tak oni prostě jako toto přispívat jako nic víc jako nebudou. Tím prostě jako doplatili vole stadion, který byl v troskách, vole, protože no, ten stadion je pořád v troskách, tam potřebuješ dostavit tribunu, potřebuješ dostavit zázemí. Pokud by řekl, že to dali 25 mega, ale no, to je kurva dost, ne? Ale řekli jim, že jim to ty jako dostaví, ale pak vole už ať se o to starají sami. 25 mega může 10 let mít ty vole, nebo 10. 15 let spravovat Instagram, ale nešlerový. Že se to dáš do fotbalu. Už jsme to probírali nebo ne? Ne. To je v prdeli, vole. Už chceme to probírat. Ty vole, no máme třeba tak ještě vole 15 minut. Tak ale naše Rodová je zlodějka. Pamatujte si to, není to úplně složitý. Tadhle ta rodačka z vesnice u Brna, vole, a už se nepamatuju, jak se to jmenuje, je vostuda. A zase se o tom budeme bavit, já to tady řeknu trošku obšírnějc. Tady vidíte ty vole, jak to hnutí funguje. To nejsou, že oni se říká, ona nosí ten křížek, říká, jak se o vás stará tohle. Hovno. Ona vás, všechny i nás. Okradla o 2 miliony korun. Jasně řeknete si, není to tolik. Ale je to na posraný Instagram, jako ty vole. Jako já vím, vidím, koukám na ten Instagram, občas si projíždím. Já nevěřím tomu, že Leoš Mareš dává za zprávu svýho Instagramu 2 miliony korun. Jako nikdo do prdele nedává 2 miliony za Instagram. A tak ten to nepotřebuje, že to má tolik followerů, že no, tam ale tak si vyvoláš normálně spoluprácema, vole. Ale jako fotka s pávem, fotka v kroji někde, ty vole, to jaký vole, co v tom křoví, ty vole, rozrosto, ty vole. Jakože... Já myslím, že její Instagram jsme tady probíhali celý minulý rok. Ale jakože rozumíš tomu, ty vole, do píči, co tady jde. A hlavně je to ten vrchol. A místo, aby Alena stáhla držku a řekla, omlouvám se všem, zalezu zpátky za Jardou do Brna, vyseru se na to. Tak řekne, že to bylo půl na půl, ty vole, že půlku platilo ANO a půlku ministerstvo financí. Jo, to je strašný. Samozřejmě už je server neovlivní a Hlídač státu a další už zjistili, že to tak není, protože kdyby to opravdu platilo hnutí ANO, tak by ty platby musely být v transparentním účtu, protože je ten zákon na transparentní vedení politické strany, takže pokud máte politickou stranu a nejste kurva skurvený podvodníci, tak ty vole, tam ta platba musí být. Ta platba tam není, takže je to lež. Tý byla usvědčený a Alena vám řekne, já jsem chtěla lidem ukázat tu, jak to říká, matenérii, ty vole života, nějaký matérii, úplně jako podiv, slovo, který jsem v životě neslyšel, použila. Asi jako, že rutinu toho ministerstva a ty vole, a zase ty vole, fotky v kroji, ty vole, tohleto. A je to vostuda a je to strašný. A nejhorší na tom je, že tohle bejt naopak. Představ si, že tohle bylo naopak. Že někdo by třeba usvědčil, že Petr Fiala si vzal blbý 2 miliony na Instagram svůj. Dokážeš si představit, jak by všichni z ANO řvali? No tak to se jako teď... Alena, Havlíček, Babiš, je to tak... Jermanová, Nacher, ty vole. Tak teď jsme to viděli u toho Farskýho, ne? No ale víš, jak by řvali? No tak to je podobný by, ty, to... A tady je klid.
Stanjura byl v neděli protižní v otázkách a zmínil jednou. Jednou jí to tam jako, takhle jako podsunul, jakože, oh, tak vy mi tady, vole, vy mi chcete radit, ty vole, uklidit to. Ale jako tady máš od rána do večera jet tohleto, říká, zlodějka, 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 vole. Okradla vás o 2 miliony korun. A neděje se to. Jako to je na tom, ty vole, proč se to neděje? Proč ty politici, ty vole, tohleto nedělají? Jako my opravdu dojdeme k tomu, že za 4 roky se ta mrtka, vole, celá, vole, vrátí, vole, Agrofertí. Ne. Jako jo, ne. To se jako může stát. Tohle fakt, ale to říkal ty Fiala, tohle budou těžký 4 roky. No budou. Se utáhlo to pasky, nebude to nic. A ten Andrej furt ho má, to je ta stínová vláda, která vlastně jenom, vole, jako nic. Stínová vláda je skvělá. A ty vole, jako rozumíš tomu, a on ty vole, jakože, a tady nikdo neříká, nikdo do ní netepe. Na to, že Andrej Řele celou dobu tvrdil, že pokud nebude ve vládě, tak nemá na politiku čest a vytváří stínovou vládu. A teď tady, vole, a mě přijde, Maňáskový divadlo, a mě přijde super, jak oni mu nabízeli nějaký ty výbory, protože práce poslance není jenom přijít, mačkat tlačítka, zvedat ruce. Je spoustu výborů, který je tam projednávání těch návrhů, zkoumání ekonomických aspektů, právních aspektů, spoustu dalších. Ta práce není jenom sedět a mluvit na ten mikrofon, byť to tak nikdy může vypadat. Myslím si, že jako ta práce je opravdu těžká. I za ty prachy jako je docela těžká. A Andrej Babiš ti řekne, já nechci do žádného výběru, já bych neměl čas, ty vole, na lidi. Nice. Cože ty vole, jakože, chápeš to? Tady donedávna se řvalo, a teď budu se bude... za vás hrvát do roztrhání ale těla. Počkej, tak... A teď ti řekne, já nebudu chodit, já nechci, on vlastně ti říká, já nechci dělat práci poslance, za kterou jste mě zvolili. Já budu radši populistický čurák. A kde je tady to rovnítko oproti tomu Farskému, který řekne, já tady nebudu dělat práci svého poslance 8 měsíců. Mezi tím vystuduju, něco se naučím, a pak to třeba pomůžu zase, ty vole, vrátit. No dobře, což není taky úplně, vole, jako... No jasně, není to takový, ty vole, ale zvalo se tady jako kráva. A zase, jo, jo. Kde jsou ty vole, kde je ty vole, já nevím, Stanjura, Jurečka, ty vole, Bartoš, Rakušan, a kde jsou, já vím, oni chtějí dělat tu politiku slušně, hezky, ty vole, tohle. A tak oni to zmiňují, oni tohle to jako... Málo, vole. Zmiňují toho. Denik, vole, ty, málo, ty srovnání, minimálně zmiňují, tak to, málo, to, tak jak o tom vole. Jako mluvíme. Ale... 2 miliony tak... za Instagram, do píči, ty vole, jako... To, no, dva fotografové, s jedním, vole, prokazatelně prcala, vole, což se jako vypráví po celý Praze. Je to můj názor, není to fakt. Chci tady říct, je to veselý podcast, který se zakládá na pravdě. Zdravíme Kubu Macháčka. Přesně tak. Vole, dost dobrý, vole. To jsme se nedomluvili. Ten se teďka, ty vole, borosil až na prdel, podle mě. A já ho ještě musím, ale nevzal to, ale nevzal. Já ho ještě musím pozdravit za ten pátek, to bylo hezký. No vidíš, ty jste se viděli ještě ke všemu, no vidíš. No ale tohle je přece tragédie. 2 miliony korun, to je takových peněz. To by někdo volal. Jo, a to do píče, vole. Je 6:30 večer. 2 miliony peněz. Za takovou sračku. Jo, jo, to je to píčovina. Úplná, jako, ty, je to úplná a píčovina. 2 miliony je, ty vole, kapka v moře. Jako. Co si pojďme si říct za to, co všechno ona ještě. To je to, ty vole, jak vyklízeli tu kancelář. Že? A ten, teď tam našla ta fotokniha. To se chytnul tu kauzu. Ne. Tak když to sdílel Destroyer, vole, na Twitteru. Skvělý. Já moc jsem to vyklízel Stanjura, ty vole, kancel a našel velkou fotoknihu v pevný vazbě na krásném leském papíře a na každém obrázku je Alena, jak něco dělá. Jak třeba fouká do listí nebo jak stojí s deštníkem. Strašně drahá věc. Tak hned bouchle financování, prověříme to. Tak ten jeden z těch jejich fotografů řekl, už to dali policii mimochodem, tak jeden z jich, takový ta fotky tam jsou. Já jsem se někomu otevřel, abyste jenom pokápali, jsou tak Instagram. No a ten fotograf. Protože mě zajímalo, kolik má sledující, protože pokud do toho dala 2 mega, tak bych počekal, že bude mít spoustu sledující a nemá. Má 20 tisíc. Což není to. To když něco znamenáš, tak vole, máš o 0 víc, vole. To a stačí být, vole, nevím, instruktor jogy, vole. Nebo, vole, youtuberka, co předvádí boty. Asi. A nebo být nějak součástí nějaký reality show. No. Což Alena byla, vole, jako reality show, ty vole, jak, vole, jako, rozkrást republiku, vole. Jakože za ty prachy, ale zpátky k tomu, a ten fotograf ti řekne doma na férovku do novin a televize, vole, že prej tu knížku udělal on pro ní a že jenom jedna a že to zaplatilo ze svýho a že jí to dal jako dárek. Na čiští policajti ti řeknou, ta knížka opravdu není jedna. Jsme našli, ty věc, jsme tady v tom kanclu, vole, tady fakt není jedna, vole. Takže vidíš, ty vole, jak je celý to hnutí, je to prostě jenom lhát, lhát, lhát. Ne, to je taková ta bandička, vole, takovej těch... Zmrdů, vole! Ale jako,
Takový z těch zlodějíčků, jak teď to nemají vůbec jako, ještě, jako promakaný. Budeme muset Alenu odstranit z merče. Ty král, že bychom cancely? Ty vole, normálně, ty vole. Někoho cancelem? Normálně nikoho, ty vole, normálně cancelem. Ty krás, to je bomba. Jako normálně, ty vole, opravdu, ty vole, tím začínám přemýšlet, ty vole. Ještě to jde? A tak pěkný ještě merch, to ne, ještě, ještě, to, ještě to není ve výrobě. To už nemůžem. Tak na nový, ty. Tohle bude takzvaný zakázaný. Počkej, já se nás poslouchá Ivan, tak on to smaže a pošlám nový křivky. Ty vole, když ale fakt dobrý, jo. Nevšim ty lidi vůbec nevím, ale ono je to tam fakt pěkný. No je to tam strašně malý, nikdo si to nevšiml. Ale ty vole, ale je to skvělý. Ať to tam nechá. Tak to tam necháme. Je to tam tak dobře udělaný, no že... je to tam jako to... okay, malinko. Tyno. Ale je to strašný, vole. Mám tady, mám tady 34 starů. Teď na mě, jak jsem otevřel ten Instagram, tak na mě před 34 minutami vyskočila zpráva ke skartorovým zprávě na hradě. A teď vůbec nevím, co budu číst. S tajnou zprávou o výbuších ve Vrběticích se podle kanceláře prezidenta neseznámil nikdo nepovolaný. Podle hradu tak nebyla ohrožena ochrana tajných informací. Prezidentská kancelář to uvedla na svém webu s tím, že dokument od BIS prý dorazil v hrubém nepořádku a v druhém nejnižším stupni utajení. Zprávu prezidentská kancelář podle médií skartovala. A teď k tomu BIS rozhodně odmítla, že by zprávu o Vrběticích doručila prezidentské kanceláři v hrubém nepořádku. Dokument byl řádně předán a převzat bez výhrad. Takže nevíme nic. No, víme. Můžeš věřit buď BIS, Koudelkovi, lidem, kteří se tady snaží, jsou dlouhodobě za to oceňování tady i ve světě, i v Evropě, anebo můžeš věřit Vráťovi, tady našemu kancléře. A ty si můžeš vybrat. Vyberte si, komu věřím. Vyberte si, přesně tak. Dobrá, dobrá. Vítězová poražení, potom ještě. Já mám skvělý vítěz a skvělý poražený. Já mám toho ještě strašně moc, ale klidně se nechám na příště, ty vole. Říkáš jako... furt a přitom... Vole... Jo, počkej, já jsem měl... Já... No, ale tak dobře. Tak, tak dobře, jak já tohle zařadím jako vítěze. Dobře. A to je, že na 125 kněží a dalších představitelů německé katolické církve se společně vyautovalo. Německá katolická církve je strašně vtipný sousloví. Ale ty vole... Jak vyautovalo? Přes... No, přes 120 představitelů německo-římsko-katolické kříže, včetně kříží učitelů, se ve společném pronášení otevřeně přihlásili ke své příslušnosti LGBT komunitě. No. Jejich cílem je, aby dále mohli žít otevřeně a beze strachu a požadují i ukončení institucionální diskriminace LGBT plus lidí ze strany církve. No to je hezký, no. Ale už asi nemůžeš dělat kněžího. No asi jo. V Düsseldorfu, vole. Proč bys nemohl? Římsko-katolický kněží tam je asi jako, že nemůže. Jako, tak to, že nemůžeš prcat, neznamená, že máš, nevím, že se to dotržuješ s nějakým pohlavím, anebo že máš nějakou sexuální orientaci. Že víme, že všichni prcají. Říkáš ty a já jenom říkám tak oficiální statement. Tak jako mám tady jako říkat věci z historie pro kázání. Já to nerozporuji, víš, jak to mám, ale jako já... Každému je jasný, vole. Já si myslím, to... kurva, třeba v Německu někde v Drážďanech, to je ten východ, Alternativ für Deutschland, tam jsou ty náckové, a teď si zjistí, že jejich kněz někde na malý vesnici je ty vole jako podporovatel LGBT+. A že by to bylo jako LGBTQ plus P. A P znamená jako papež. Ne. Prcat? Ne. Nevím, co už znamená P. Tak to necháme na kreativitě našich posluchačů. OK. Tak, když se bavíme teda o kněžích a o církvích. Dobrý, pohodě. Tak ty někde za rohem, ty vole. Je to za rohem. Je to za rohem. Já mám vítěze teda horší. A je to Západočeská univerzita v Plzni, která po několika letech příprav zlétla do vesmíru. Máme nejpokročilejší českou družici, která se jmenuje Vzlusat 2. Dobrý, VZUSAT, LUSAT, jako VZUSAT. A komunikovat s ní bude prostřednictvím pozemní skemnice právě Západočeská univerzita v Plzni. Tak to je hezký, že jsme poslali toto poražení pro mě za minulý týden a za hrozně dlouhou dobu. Jsou Poláci, polský ženy hlavně. Tak tam mají dlouhodobě, jsou prdě. Zase teďka ten týden byla, že jo, zase ženská, která měla porodit dvojčata. Jeden z těch plodů vlastně jí zemřel a ty doktoři jí ho nemohli vyndat, takže na ty komplikace umřelo i to druhý dítě a i ta matka. A ty doktoři ti normálně řeknou, že oni prostě nepochybovali, že nic dělat nemohli. A je to jako odporný a nejhorší na tom, že se to děje jako v Polsku. Ty jsou tady vlastně za barákem. Je to země, která
dolem Turov nám bere podzemní vodu. Zabíjí si tam ženský úplně ze strašných důvodů, ty vole. Tam, ty vole, právo i spravedlnost, vole. Ty vole, ten jeden z těch bratrů, vole. A je to prostě, ty vole, odporný náboženský fanatici, ty vole. A je mi opravdu nablítí, ty vole. A přeju, ty vole, podporu všem polským ženám a ženám obecně. Každopádně. Tohle je strašný příběh. A když jsem to viděl ve zprávách, tak se jako fakt to se mnou hnulo. A strašně mě to mrzí. A mrzí mě, že naši politici nebo politici Evropské unie nedokážou apelovat na Polsko, aby s tím něco udělali. A tohle mi přijde jako velká, velká věc. A mrzí mě, že se to vůbec neřeší, protože to je jako úplně zbytečná smrt, která se nemusela stát. A jenom s nějakým jako fanatickým sledováním nějakého náboženského mýtu se tady umírají lidi, kteří by umřít nemuseli. Je to... To jsme zase u toho náboženství. To je strašný. Ale to respektive u Poláku, no. PP prcat Poláky. Dobře, tak v tom případě pořešené za mě jsou kuřácký kluby. Kuřácký kluby? Mm-hmm. Tak to už je jenom excentrik, ne to nic jiného není. No je spoustu takových klubů. Fuck. To třeba u nás na Kodaňský, kde máme studio. Tak ta Kodaňská je dlouhá. Dobře. Ještě panáčky si dáme. Tak, no, závěrečního, dobře. Tak... Proč to rozlil, ty vole? Proč mě znervozil? To košky, já se to zrovna jsem mlčel. Ty. Myslím, jako svojí existenci. Jo takhle, pardon, tak já vole, skočím, já jdu skočit tady z terasy. Ne, nech toho. Ale, no ne, tak zákaz kouření ve stravovacích zařízeních nelze obcházet účelovým zakládáním soukromých kuřáckých klubů. A teď jako bla, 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 teď to nebudu celý číst, protože vidíme jako jasně, o co jde. Ale to už mi přijde jako, nevím, jako sere mě to, jako, jako chápu zákaz jako plošné jako kouření prostě ve stravovacích jako zařízeních, jako jsou restaurace, hospody a to jde, když tam jdeš plošně. Ale když se prostě rozhodneš, že moje hospoda je hospoda, vole, kde se prostě bude kouřit a bude se tam čepovat pivo, vole, protože většina, to jsou většina takových těch malých prostě hospod. No to není hospoda, on je to kuřácký klub, že jo? Tak. Tam se setkávají lidi za tím účelem, aby kouřili. A pokecali... když už tam sej a kouřili, tak aby si povídali, teď kouřej, povídej si. Tak jim vyhládne trošku žíža, tak jim nabídneš malý občerstvení. Tak. Tak no. Se mi to nelíbí. Jako. To je zase to zasahování do svobod. To mi přijde moc, takže to dávám jako kuřácké kluby jako poraženého týdne. A přesně je to zasahování do nějakých základních svobod. Minimálně podnikání, jako když se budeme o tomhle. Za první jsme zase dlouhý a to jsme dneska chtěli být krátký. A teď přijde velký finále, řekni, co máš na zádech na tričku. Ty už na to zapomněl, že jsi zapomněl. Ale já jsem věděl, že něco chceme říct, a zapomněl jsem co. No počkej, ale já tam nevidím, takže to musíš říct. Takže nejdřív řekni, co máš vepředu. Sňas, tak kdyby někdo neznal hospodu u Tateru, tak si dejte do Google. A se jmenuje u Tateru, ale u Tateru. Tateru. To je pravda, u Tateru. Takže to nemá nic společného s Tatera. Nebudou tam fousatý týpři, vole, pokérovaný, vole. Tak kotvy, vole, a mořský pane, vole. Je to stará trmská hospoda v Třebenicích, to je hnedka, jak je Slapská přehrada, kousek od Štěchovic, doporučuji procházku a zastavit se tam na pivo a, jak se tomu říká, ne, Turka. Požních půjdeš Turkova. A vepředu je Hupte Trumpy serou v lese. Tož byla nějaká hláška myslivců, asi předpokládám někdy mezi 30. a 40. leta minulého století, když Trumpink jako začínal a tyhle frajeři jezdili do lesa prcat a žrát chlastat a žrát bušty. A na zádech je napsáno... A na zádech je napsaný teda co? Hupte hajný serou Trumpy. Tak. Tak a ale... s tímhle moudrem... se dnes s vámi loučíme. Poslední lednový podcast V plus V. V lednu, vy už na něj koukáte v únoru. Tak... To dneska nestihnu, určitě ne. Přijádu za 15 minut do kina. Spěch už tam mám být za 15 minut. Ten. A jdu na, jak se jmenuje, Reservoir Dogs? Gouneři česky. Dogs. Tarantino, pan Růžový, říkej Steve Buscemi. Na zdraví. Zdravíčku, jsi dobrý. Jsi mě nasral, že jsi na Twitteru pod nějaký status bomby k tyči napsal, že ti lidi málo chválí a já ti přitom chválím skoro často. To je pravda. Ale taky často píčuješ. No to já nepíču, já říkám, že ti něco nejde. No, no to tak, a tak to je normální. Každému něco nejde. Tak my vám přejeme, ať vám všechno jde a rádi se s vámi uvidíme a uslyšíme opět za týden. Loučím se s vámi já, Beggy. To si řekl. A Vlado se s tím rozloučím.
Ne, už musím zase přestat se učit. Už se učím, až.